pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nátřes. Informační nátřes. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátkým švy jeho atamanského bičíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Vážení přátelé, milí posluchači, tato relace vznikla díky vaší pomoci, díky vašim dobrovolným příspěvkům. Děkujeme. Toto je jediný způsob, jak zůstat svobodným vysílačem CS. Tak, já vás tady zdravím a vítám, dámy a pánové. Máme 19. hodinu, už 47. minutu. Od mikrofonu vás tedy zdraví a vítá Martin Marcikán ze studia v Kadani, v tomto královském krásném městě, v podhůří Krušných hor. A my se tedy dneska spojíme za chvilenku s Vítkem a s panem VK, což je šéfredaktor serveru informačního aeronet.cz. Takže toto tady mám krátký popis. Vy, kteří chcete zabránit Majdanu v České republice, podobně jako pokusu o svržení vlády na Slovensku, s využitím kauzy Kuciak, prosím tedy připojte se k našemu vysílání na www.svobodný-vysílač.cz. Dnes tedy v pátek 16. listopadu od 19. hodin, což už tedy je. V předvečer pokusu o státní převrat je důležité získat tedy maximum informací a podělit se s nimi. Máme tedy průlomové informace ohledně seznamu, asi tedy seznamu.cz a jejich zpravodajské základny, kdo za seznamem.cz a neovlivní.cz vlastně stojí, jakou operační linkou jsou na ose osob tyto servery propojené a rovněž si prý tedy povíme něco o zakázkách seznamu.cz například s ministerstvem vnitra České republiky. Andrej Babiš tedy nikdy nebyl a nebude koněm alternativy a napáchal tedy mnoho škody nejen na malých a středních podnikatelích, ale i na polích s řepkou, s pesticidy, když zachází jeho Agrofert, herbicidy a dalšími chemickými látkami. Ovšem musíme tedy vyhodnotit prioritu politické stability České republiky naproti politickým zombí typu Pospíšil, Kalousek či Němcová. Obě skupiny hájící si svá teritoria vyrábějí tedy na sebe kauzy a navzájem se zase sestřelují a ostřelují. Tak, a já už bych pány měl mít na drátu, na skypovém spojení, takže se zeptám, jestli se slyšíme. Dobrý večer.
Já jsem naposledy zaznamenal něco o střílení, ale zdravím tě, Martine, nevím, o co jde, a zdravím všechny posluchače a zdravím i tebe, VK. No, já tě taky zdravím, Martine, taky z tebe Vítku a všechny posluchače Svobodného vysílače CS. Dneska bude náš pořad více méně monotematický a možná, že se dostaneme i na něco jiného, ale zejména jedno jediné téma bude dominovat dnešnímu večeru, takže vám přeji krásný pěkný večer. Tak, počítám, že tedy ten český Majdan, já jsem jenom citoval z toho Vítkova prologu. Tak, pánové, je to vaše. Děkuju, Martine, já tady ještě jednou všechny zdravím. My se dneska samozřejmě podíváme i nejenom na Andreje Babiše, asi na Andreje Babiše, ale podíváme se samozřejmě třeba i během druhé hodiny, protože ten puč je více než zřejmý, jaké síly se snaží o sesazení Andreje Babiše ze židle, takže v druhé hodině se třeba podíváme i na to, jakým způsobem vznikala TOP 09, podíváme se na BIS, Bezpečnostní informační službu, podíváme se na expozituru BIS Jiřího Rušikvase, podíváme se na lidi kolem TOPky, podnikatelé kolem TOPky, kteří stáli u zrodu TOP 09 a jakým způsobem v podstatě byly založeny a jakým způsobem Miroslav Kalousek vyrobil takzvané korunové dluhopisy pro sebe a pro své kámoše, tak aby mohli financovat stranu TOP 09 a na čem v podstatě potom upekli Andreje Babiše. A v podstatě ale udělali si to pro sebe a pro své kámoše. Přesně tak, jak Andrej Babiš nesčetněkrát říkal, když ta kauza vypukla přímo na jeho adresu, ale původ těch korunových dluhopisů například, to je velmi zajímavé, to bylo právě na něj, takže uvidíme, na co všechno se dostaneme. Vypravíme se tady úplně na začátek této kauzy, protože druhý den v pořadí první schůze nově zvoleného Senátu se na program dostal případ syna premiéra Andreje Babiše. Senátoři totiž považují za nepřijatelné, aby Andrej Babiš dále působil ve vládě. Usnesení podpořili i někteří senátoři vládní ČSSD. Třeba, že se Jan Hamáček nechal slyšet o tom, že Andrej Babiš junior nemůže být vyšetřován v České republice, protože nemá české občanství. Docela taky zajímavé, uvidíme, jakým způsobem se to bude vyvíjet v rámci české policie. Sabina Slunková, jenom telegraficky kauza, všichni víme, Sabina Slunková a Jiří Kubík vnikli do bytu Andreje Babiše juniora ve Švýcarsku a pomocí speciálních brýlí natočili reportáž, ve které Andrej Babiš junior uvedl, že byl nějaký čas proti své vůli držen na Krymu, aby nemohl být vyšetřován v souvislosti kauze Čapího hnízda. Jeho otec premiér Andrej Babiš poté vysvětloval, že syn tam byl dobrovolně a uvedl, že Andrej Babiš mladší trpí schizofrenií. Toto vysvětlení však některé senátory nepřesvědčilo a na druhý bod programu se dostal návrh stručného usnesení. Celé tohle usnesení se vešlo do jedné jediné věty. Senát považuje účast Andreje Babiše ve vládě České republiky, dokonce vyšetření podezření z údajného dotačního podvodu v případě Čapího hnízda za nepřijatelnou. Toto usnesení navrhl senátor za ODS Miloš Vystrčil. Mimochodem jenom takový odskok, předsedou senátu se stal teplický Jaroslav Kubera, který se zasloužil za islamizaci Teplic umožněním prodejů pozemků Arabům, arabské nápisy v Teplicích a tak dále a tak dále. A já jsem ještě více žasl, když, a teď opravdu nechci jmenovat a vyvolávat tak zase nějaké další sváry, ale naprosto jsem byl šokovaný, když mu jedna nejmenovaná alternativní televize k jeho zvolení za předsedu Senátu gratulovala. To je skutečně něco neuvěřitelného, co se dokáže vyzvracet na alternativě. To je skutečně jako pěstí mezi oči. Ale zpět k Andreji Babišovi. Včera ve čtvrtek 15. listopadu proběhla na pražském Václavském náměstí demonstrace. Několika tisícek lidí žádají demisi Andreje Babiše. Zde ale došlo k zázraku, říká se tomu pražský zázrak. Mám informace, že se o tom chystá i jakýsi článek na vědecký časopis a ve vědeckém sympoziu, protože to je opravdu pražský zázrak. Tam se podařilo něco neskutečného, protože tu předzraky úžasných demonstrantů obživili politické zombí, doslova a do písmene, jako Miroslava Němcová, Jiří Pospíšil nebo dokonce Miroslav Kalousek, kteří stejně jako novinářské hyeny cítí krev Babišových dětí a příležitost pomstít se, že Babiš obsadil teritoria, o kterých si oni bláhově mysleli, že jim budou doživotně patřit. No, zkusme VK úvodem zrekonstruovat tento příběh, který má mnoho ramen, mnoho nejasností, mnoho odboček, tak zkusme rekonstruovat, proč Babiš mladší sice byl na Krymu, ale nebyl tam unesen a byl tam naprosto dobrovolně. A co se stalo předtím při oné dopravní nehodě, prostě pojďme úplně od začátku jeho příběhu, jak se dostal k Čapímu hnízdu.
Tak Andrej Babiš mladší nebo Andrej Babiš junior v roce 2015 byl zadržen v létě policií České republiky na dálnici D1, kde podle serveru Lidovky.cz měl mít nějakou drobnou dopravní nehodu, která ani nestojí za řeč, ale zkrátka policie začala věc vyšetřovat a zkontrolovali i syna premiéra, který byl účasten této dopravní nehodě. To, co se začalo potom odehrávat, to opravdu je zvláštní a bizarní, protože on vystoupil z auta a řekl policistům, že je George Clooney, americký herec z Hollywoodu, že je George Clooney a navíc, že v autě veze a má tam bombu. Policisté, když toto slyšeli, tak samozřejmě jejich první reakce byla, jestli to je vtip. Nicméně Andrej Babiš junior se tvářil naprosto vážně, že to tak skutečně je a že je nebezpečný. To znamená, aby ho nechali jet dál. Z tohoto policisté potom usoudili, že tedy asi všeho nebude v pořádku a chtěli ho zkontrolovat na přítomnost nebo takzvaně na požití drog a halucinogenních látek, to znamená ten test, ten, jak se dělá na tady ty věci. A on to odmítl a do té doby jako se tvářil tak, jako, že víceméně buď se z nich dělá legraci, anebo jako, že to myšleno vážně, ale v okamžiku, kdy mu policisté řekli, že ho chtějí zkontrolovat na přítomnost drog, tak se jeho nálada a jeho chování ve zlomku vteřiny změnilo a on zkrátka zaútočil na policisty, protože u něho nastal obrovský výbuch vzteku a hněvu a obrovské agresivity s obrovsky vedenou silou, ale s obrovsky vedenou silou. Neskutečnou. Policisté pro toho vůbec nevezli na policejní služebnu, což by bylo ve všech většině případů naprosto normální, protože by okamžitě si vyslechl od policejního orgánu obvinění z útoku na veřejného činitele, na veřejnou osobu, jako na policisty. Nicméně to se vůbec nestalo. On okamžitě po spacifikování byl převezen na nejbližší z toho místa dopravní kontroly nejbližší psychiatrickou léčebnu a to bylo v Havlíčkově Brodě. Takže žádné další podrobnosti ohledně tohoto nebyly publikovány. Každopádně právě v tomto okamžiku nebo vlastně v polovině roku 2015 došlo k něčemu, co naprosto změnilo chování v dlouhodobějším horizontu chování u Andreje Babiše mladšího. Zkrátka u něho v této chvíli došlo k propuknutí něčeho, co následně poté my už dneska můžeme z různých zdrojů naší redakce, za které opravdu moc děkujeme a nemůžeme tady uveřejňovat lidi, kterým bychom chtěli poděkovat za informace, které dostáváme, ale podle našich informací opravdu bohužel Andrej Babiš trpí schizofrenii paranoidního typu, to znamená té základní formy mezinárodní označení F20.0 a rodina se s tím musí nějak vyrovnávat. Teď myslím rodinu Andreje Babiše a jeho příbuzné. A tato nemoc, toto onemocnění má pakliže tedy není dodržována léčba. Je například narušována konzumací drog. To je velmi nebezpečné. Tak má potom ta diagnóza jakoby ten účinek toho, kdy dochází k určité progresi ve smyslu prohlubování těch závažných projevů paranoidní schizofrenie. To znamená, to jsou ty tři základní typy. Stihomam, to znamená pocit, že vás někdo pronásleduje, persekuce a ještě v podstatě snaha o to, že vlastně někdo se vám, já nevím, snaží usilovat třeba o život, to znamená o vaše zdraví. To jsou asi takové ty tři základní typy a modely, které může člověk s paranoidní schizofrenií vykazovat. A u Andreje Babiše vidíme právě ten model
paranoidní schizofrenie, která má ten jeden ze tří archetypů a konkrétně se jedná o perzekuci. On trpí představou, že někdo usiluje o jeho svobodu, o jeho svobodné žití, že jsou to lidé, kteří vycházejí z okruhu jeho rodiny, anebo nejbližší lidé v okruhu jeho rodiny, obviňování lidí, že byl unesen, že byl někam zavlečen, a ve skutečnosti to vůbec není pravda, protože když se podíváte jenom na ten průběh, jak to probíhalo, tak Andrej Babiš mladší jel na svůj švýcarský cestovní pas s ruským vízem, letěli nejprve do Moskvy, tam prošli imigračním oddělením, potom letěli ještě na Krym, potom jeli přes hranice z Krymu za tou přítelkyní, kterou mu tam pan Protopopov našel, mladému vlastně Babišovi, to je ta dívka, je to v tom článku na Aeronetu, můžete to tam vidět, kdy vlastně během pobytu na Krymu, během té rekreace v tom plážovém přímořském černomorském rezortu, tak mu tam našel mladou ukrajinskou dívku, která má zřejmě asi dvojité občanství. Zkrátka ona po několika týdnech odjela z Krymu zpátky na Ukrajinu, do Krivojrogu, no a mladý Babiš chtěl za ní odjet, protože si s ní vytvořil nějaké citové pouto, takže musel ještě navíc překročit hranice s Ukrajinou, to znamená zase další pasová celní kontrola. I tam mohl mladý Babiš říct, že se cítí být unesen, nebo že se cítí být zavlečen a tak dále, a nikdy k tomu nedošlo. K prvnímu problému došlo ve chvíli, kdy policie chtěla s ním mluvit, bylo v roce 2016, a chtěla zkrátka se ho zeptat na kauzu Čapí hnízdo, znamená na jeho účast v celém projektu a tak dále a tak dále. A bylo tedy nutné, aby se z tohoto pobytu v cizině vrátil zpátky, a když ne, tedy jakoby, já nevím, do Prahy nebo jako přímo k někam na nějaké, do nějakého bytu, tak se vrátila alespoň tedy k té matce, která v té době žila v Bratislavě. Takže došlo k návratu do Bratislavy, jenže problém je v tom, že on se vrátit do Bratislavy k matce nechtěl, on chtěl zůstat na Ukrajině v Krivojrogu s tou přítelkyní. A tam došlo vlastně k tomu, že podle těch informací, které přichází, tak de facto rodiče a skrze vlastně pana Protopopova mu řekli, že to nejde, protože má nějakou odpovědnost a musí vypovídat kvůli Čapímu hnízdu policii a být tedy k dispozici, aspoň tedy v té Bratislavě u té matky. To znamená, nikdo ho nikam nechtěl odvláčet a někam ho unést, ale zkrátka byl jenom donucen k tomu, aby se na určitou dobu vrátil ke své mámě do Bratislavy. A on nechtěl, a na toto margo on se vzpříčil a napsal z Ukrajiny do pražského policejního ústavu, do kriminalistického ústavu, a napsal, že byl unesen. Zkrátka se pomstil. Pomstil se svému pečovateli, pomstil se vlastně i svým rodičům, a de facto je to jakási odveta za to, že ho chtěli, aby se vrátil zpátky na Slovensko k mámě, aby policie ho mohla vyslechnout. To jsou samozřejmě problémy, které by se vůbec nikdy neměly jako na veřejnost ani vytahovat. Andrej Babiš teď musí vytahovat tyto věci, aby je vysvětlil, protože mnohé věci ani by normálně neměly zaznívat. Nicméně to, k čemu vlastně došlo v té reportáži, kterou natočili dva novináři Seznam zprávy, tak tam došlo k překročení určitého Rubikonu, určité hranice, která nikdy nesmí být překročena. A tou hranicí je, že novinář nikdy nesmí zneužít ke své novinářské žurnalistické práci duševně nemocného člověka. To je zkrátka něco, co je daleko za čárou přijatelnosti. Toto si nedovolí například ve Spojených státech ani bulvár. Tohle to je off limit.
To je naprosto nepřijatelné. Jenže, jak všichni víme, Česko snese všecko a platí to nejenom o politických procesech, ale zejména i o chování takzvaných novinářů. A tohleto zkrátka vede k tomu, že skrze duševně nemocného syna premiéra chtějí vybrané skupiny, samozřejmě politiků, ale především i lidí napojených na zahraniční moc, k tomu se ještě dostaneme, tak skrze jeho syna chtějí donutit Andreje Babiše, premiéra, k rezignaci z postu ministerského předsedy. To znamená to, co právě teď probíhá a je načasováno přímo do dnů, které jsou okolo výročí 17. listopadu, tak toto je organizovaná a orchestrovaná snaha o spuštění státního převratu v České republice. Je to organizovaný puč, na kterém se podílí opoziční strany takzvaného demobloku nebo demokratického bloku, které ve spolupráci s nově zvolenými senátory za tento demoblok se snaží provést v České republice překreslení výsledku posledních parlamentních voleb z konce minulého roku. Chtějí zkrátka provést, můžeme tomu říkat, puč nebo státní převrat řízený z ulice, nicméně, když vidíme, kdo se na tom všechno podílí, tak bychom mohli říkat, že se, nebo to nazvat i tím, že se jedná o takzvaný ústavní puč. Označení ústavní puč je možná lepší, protože když vidíme, kdo organizuje a kdo podporuje tyto rozvraty v ulicích, tak jsou to senátoři a jsou to opoziční politici. To znamená, není to přímo puč z ulice, ale je to spíš puč ze strany takzvané parlamentní a senátní opozice. I když v případě senátu už to není opozice, je to vládnoucí skupina, která tam má naprostou majoritu po posledních senátních volbách. Takže my teď se díváme pouze na to, a budeme o tom dneska hovořit, kdo stojí za snahou o sestřelení vlády Andreje Babiše. Protože po roce 2013, po pouhých 5 letech, je to další pokus o sestřelení vlády kvůli dostavbě jaderných energobloků v České republice. Všechny informace naznačují a ukazují a míří k tomu, že toto bylo zinscenováno a naplánováno kvůli tomu, aby přišla nová vláda, která bude povolná a která umožní ještě donedávna krachujícímu americkému koncernu Westinghouse se takzvaně finančně zahojit na dostavbě dvou jaderných elektráren v České republice. Protože všechno, co vlastně začalo a všechno, co můžeme sledovat, tak ve chvíli, kdy 30. října Andrej Babiš vypustil ze svých úst informaci, že není pro dostavbu energobloků v České republice a že chce současné elektrárny pouze jenom modernizovat, což vyjde pouze na desetinovou cenu původní sumy, kdyby se stavily nové bloky, tak samozřejmě tím někomu vhodil vidle do jejich plánu. Američané potřebují kontrakt. Westinghouse potřebuje kontrakt, aby se mohl takzvaně dostat nad hladinu, aby vyklouznul z té bankrotovací a bankrotářské smyčky, do které se dostal minulý rok. Došlo k jeho oddlužení, nicméně Westinghouse má stále nedobré výsledky, sice neustále roste, jenže roste z nuly. Roste ze stavu, kdy byl oddlužen a jeho tržní kapitalizace byla $0. To znamená, že Westinghouse potřebuje v této chvíli velkou zakázku. No a protože Evropská unie a celá Evropa se nemá do stavění nových elektráren, tak Česká republika je výjimkou. To znamená, právě dostavba jak Temelína, tak i Dukovan je alfou a omegou pro přežití Westinghouse. No a právě proto před 2 dny přijel do Prahy americký ministr energetiky Rick Perry, který v době této
krize okolo Andreje Babiše a jeho syna vyzvídal a ptal se vlastně premiéra, jak tedy to vidí s dostavbami těch dvou, respektive asi by šlo o tři energobloky dohromady v Temelíně a v Dukovanech, jak to tedy s tím vidí, jak to vlastně bude. No a do značné míry můžeme říct, že je hotovo, protože teď se uvidí, jestli Andrej Babiš tedy si uvědomí, kdo po něm jde, kdo mu jde po krku, anebo bude dále odporovat americké státní moci. Zkrátka, v téhle té chvíli se ukazuje, že dostavba Temelína i Dukovan dohromady komplexně by vyšla až na 500 milionů korun. To znamená na 500 miliard korun. A ve chvíli a v okamžiku, kdy Česká republika vyváží většinu své elektrické energie, aniž by klesaly ceny pro spotřebitelské domácnosti v České republice, což je něco neuvěřitelného, to je doslova, to je facka do tváře všech českých domácností. Ceny energie, elektřiny neustále rostou, ale Česká republika vyváží většinu své elektrické energie sem do Německa zejména. To znamená, Česko vyrábí elektřinu hlavně proto, aby německé fabriky, automobilky a tak dále mohly mít lacinou energii a mohly tedy mít kompetitivní cenu na výrobě své produkce. To je takové tajemství. Chudoba českého národa je de facto jakousi subvencí německého průmyslu. Znamená, aby německá ekonomika mohla růst, tak český dělník musí zůstat chudý, jako kostelní myš. Nesmí mít vysoké mzdy, musí je mít třetinové nebo čtvrtinové. Nesmí být bohatý, musí být zadlužený. A u koho? No pokud možno u německých bank a u bank, které kontroluje německá centrální banka. Takže to je všechno propojené. Zkrátka vazalství, model vazalského systému. No a když je někdo vazalsky napojený na německou státní moc anebo na Brusel nebo na Spojené státy, tak si představte premiéra, který si dovolí ten luxus, že se rozhodne, že nepřipustí Američanům, aby si zahojili svoji firmu Westinghouse na dostavbě dvou českých energobloků. Protože ví, že vítězem toho tendru by byl ruský Rosatom, a to z toho důvodu, že zejména v Dukovanech vlastně nemůže ani nikdo jiný to rozšíření vlastně stavět, protože tam je stará ruská technologie a pouze Rosatom umí dostavět moderním způsobem nový blok a připojit ho k současnému velínu v Dukovanech, ale pouze ruskou technologií. To znamená, představovalo by to určitou i bezpečnostní hrozbu, pokud by se někdo snažil, nějaká firma, například naroubovat americkou nebo francouzskou jadernou technologii na ruský systém řízení reaktorů v Dukovanech. To znamená, co by to znamenalo? Že kdo by chtěl vlastně stavět v Dukovanech nový blok, tak de facto by nestavěl nový blok, jakože by ho přilepil, ale musel by postavit úplně novou elektrárnu v Dukovanech. To je takové to tajemství, které se neříká nahlas. No a Američané v tom vidí samozřejmě velký potenciál. Takže proto poslali svého ministra energetiky do Prahy teď před dvěma dny, aby toto takzvaně dojednal. No, Andrej Babiš zase musel říct, že vítá spolupráci s americkými partnery a že Česká republika chce budovat nové energetické bloky, ale zase diplomaticky řečeno chceme někdy budovat. Někdy. V horizontu 10 let chceme, ale ne teď. Takže to je tanec zkrátka na hraně jakéhosi nože a každé sklouznutí může člověka nebo toho vrcholného politika úplně zabít. Takže my se k tomu ještě dneska dostaneme. Pro takový ten úvod by to asi z mojí strany bylo všechno. Já bych ti předal slovo, Vítku, a ty k tomu taky něco řekneš a potom bychom ještě dál pokračovali v tomto tématu. Já bych možná překlenul ten prostor, který teď mám k dispozici k tomu, abych zavedl diskuzi trošku dál, protože teď jsme si vykreslili v podstatě ten základ toho příběhu, jakým způsobem fungoval Andrej Babiš mladší, jaká nemoc,
jakou nemoc má a tak podobně, jak s ní bojuje. Ale tady je důležité uvědomit si, že pořád vzniká ten konstrukt kolem Čapího hnízda, protože Andreji Babišovi oni v podstatě kladou za vinu to, že potom, co jeho syn přivedl Čapí hnízdo na pokraj bankrotu s dluhem 28 milionů korun, to bylo v roce 2013, na konci té doby takzvaného udržitelného rozvoje, tak v té době Andrej Babiš mladší převedl ten krachující podnik Čapí hnízdo zpátky na Andreje Babiše, zpátky na svého otce, aby ta farma byla zachráněna. No a ten převod nastal až po skončení lhůty rozvoje udržitelnosti podle předpisů Evropské unie. Takže nemohlo dojít k žádnému porušení zákona. Novináři ale vymysleli konstrukci a tu pořád neustále stokrát omílají v médiích, ale lidé tomu bohužel někteří věří, že Andrej Babiš chtěl od začátku to Čapí hnízdo sám pro sebe a chtěl, nebo respektive protože chtěl čerpat ty dotace, nastrčil svého syna Andreje Babiše mladšího a svoji dceru jako bílé koně, takzvané do dotačního programu, protože Agrofert na dotaci pro malé a střední podnikání byl moc velký kolos a nesplnil by tu podmínku pro dotaci. A to všechno kvůli rekreačnímu zařízení, které negeneruje žádný velký zisk. A ani v přípravné studii nebylo kalkulováno s tím, že Čapí hnízdo bude nějakým závratně výdělkovým podnikem. Právě naopak, kdyby se dotace týkala, já nevím, nějakého monstrózního podniku, který bude generovat stovky milionů nebo miliardy korun ročně a tak dále, potom bychom měli důvod logicky si zcela myslet, že v tom byl nějaký záměr. Ale ten projekt na okraji rybníka s tržní kapitalizací, jak si tam psal, že 0,0 nic, nákladem dotace 50 milionů. To ať si nikdo nedělá legraci. Ale co by zrovna z tohoto Andrej Babiš získal? Jak by na tom vydělal? A stálo by mu to vůbec za všechny ty oplétačky. Podvod na ničem, s čím by se ani nepočítalo, že to bude nějak vydělávat. Logicky, tady používáme opravdu logické konstrukty, logické závěry, logické hypotézy pro Boha. Takže se dostáváme už k tomu Čapí hnízdo a jakým způsobem... Já jenom jednu věc. Andrej Babiš mladší k tomu Čapímu hnízdu, to nám vysvětlí VK. Jenom jednu věc. Já bych chtěl říct, a to na to se zapomíná, jestliže je Andreji Babišovi vyčítáno to, že po svém synovi, který přivedl ke krachu Čapí hnízdo na konci doby takzvané udržitelnosti v rámci té evropské dotace, a je mu vyčítáno to, že vlastně nějakých 50 milionů, že snad, že to byl úmysl, že on chtěl Andrej Babiš pro sebe nějaké rekreační středisko někde na břehu rybníka, tak by mě zajímalo, jestli všichni ti novináři, všichni ti psi, hlídací a další, proč se nezajímají o obrovskou monster kauzu solárních panelů. To byla přece kauza, kdy politici, skorumpovaní politici, na účet všech občanů České republiky přijali zákony, které budeme ještě mnoho a mnoho let všichni na svých cenách elektrických energií platit, aby tyto peníze šly do kapes takzvaných solárních baronů. Zajímá se o to někdo? Kdo se o to zajímá? No jenom Alternativa. Tady, když má Vítek pořad s paní Vitáskovou, pan prezident na to upozorní u pana Soukupa, na TV Barandov a tak dále, ale zajímají se o to novináři, mainstreamoví, všichni ti politici ODS, no oni těžko, protože oni v tom jsou namučení všichni, skrz naskrz. TOP 09, skrz naskrz. To znamená, oni mají teď tu opovážlivost stát na Václavském náměstí a kázat vodu, když sami chlemtají víno, které navíc není ani jejich, je ukradené z kapes občanů. Česko snese všecko, to je něco neuvěřitelného. Chápete? Koho okradl Andrej Babiš? Koho okradl na Čapím hnízdě? To je jako, já tomu nerozumím. Vůbec tomu nerozumím. A samozřejmě, že my bychom mohli hovořit a
vést dlouhé a dlouhé diskuze o tom, jakým způsobem Andrej Babiš přišel k majetkům, protože tam jsou veliké otázníky v 90. letech, když začínal s podnikáním. To by bylo na jinou diskuzi. Ale problém je v tom, že když někdo chce kritizovat někoho, tak sám musí mít čistý stůl. A když vidíme paní Němcovou, pana Kalouska, pana Pospíšila a další, jak řvou na Václavském náměstí, tak by někoho skutečně musela hanba fackovat. Protože to jsou oni. Podívejte se na záznam Václavského náměstí ze včerejšího večera. Pokud chcete vědět, kdo se dostane k moci v České republice, když padne vláda Andreje Babiše, a chcete vědět, kdo bude ministerským předsedou, ministrem zahraničí, ministrem průmyslu, ministrem školství, ministrem kultury a tak dále a tak dále, tak všechny ty lidi, kteří budou těmito ministry a budou mít tyto funkce, tak jste viděli včera večer na pódiu na Václavském náměstí a sami sobě si položte otázku, jestli to jsou oni, kteří teda tu Českou republiku vytrhnou, jestli jsou to teda oni, kteří budou lepší, než teď momentálně je vláda Andreje Babiše a samotný Andrej Babiš. To znamená, že komu my chceme svěřit podporu? Komu my chceme svěřit nějakou důvěru v rámci politických procesů? No, pokud mluvíme o alternativě, my bychom tam rádi viděli nějakého pronárodního politika. To by byl ten ideál. Jenže pronárodního politika nemáme ani na Pražském radě. Protože Miloš Zeman, jak víme, je kandidát globalistů, a některé jeho věci, některé jeho názory, některé jeho postoje, hlavně k Izraeli a tak dále, jsou naprosto šílené a nemůžeme s nimi souhlasit. Jenže koho jiného bychom tam mohli mít místo Miloše Zemana? Jaká byla druhá nabídka ve volbě? No, všichni víme. Pan Drahoš. A víte, co by to znamenalo? Pro, řekněme, ochranu národních zájmů. Takže z tohoto důvodu Miloš Zeman dostal podporu alternativy. A co je teď hlavním klíčovým bodem alternativy? Že v této chvíli cizí zahraniční moc, a my se k tomu za chvíli dostaneme, chce sestřelit premiéra České republiky a současně s ním i celou jeho vládu a dosadit na jeho místo politickou reprezentaci, o kterou by si alternativa ani kolo neopřela. To znamená, z největší pravděpodobností můžeme mluvit, že pan Petr Fiala z ODS by byl premiérem, paní Němcová z ODS, předsedkyní poslanecké sněmovny, oni už totiž si rozdělili funkce, oni už to mají připravené, nachystané. Pan Kalousek by byl ministrem financí České republiky, už je na to připravený, je to dohodnutý. Takže oni mají všechno toto připraveno. A otázkou teď je, jestli chcete je u moci, anebo Andreje Babiše, který není žádným ideálem a už vůbec ne pro alternativu. To znamená, my se nacházíme v situaci mocenského tenzoru. Neexistuje černá bílá, není tam ten ideální kandidát pro národního ukotvení, kterého bychom tam všichni chtěli, někoho takového. Jenže to je teď naprosto iluzorní, žádný takový momentálně se tam nedostane a není tam. Takže my teď musíme hlavně zabránit tomu, aby došlo ke svržení politických řídících procesů v České republice, které stejně jako před půl rokem organizovali cizí mocnosti na Slovensku v únoru v kauze a následných demonstrací po vraždě novináře Jána Kuciaka. I tehdy to bylo organizované ze zahraničí a dnes je to ze stejných zdrojů organizované v Praze, protože zítra 17. listopadu se v Praze chystá pražský Majdan, státní převrat, pochod k budově vlády, mají přichystáno blokaci jednotlivých uzlů, infrastruktury a tak dále a chtějí si vymoct demisi vlády. Organizují to cizí subjekty, cizí organizace, jsou tam lidé, kteří jsou nastrčený z pražských neziskovek
různí aktivisté, pan Pičinský, nebo pardon, teď nevím, teď on se nemenuje Pičinský, on se jmenuje jinak. Vítku, jak on se jmenuje? No, ten aktivista. Teď nevím, koho myslíš, to nevadí. No, a tady mi píšou Pečinský, myslím, nebo tak to, že se jmenuje. No, Tomáš Pečinský, ano, Tomáš Pečinský. Ano, Pečinský, no, já se omlouvám, protože tady mám, mě to tady napsali, ale on je hlavním organizátorem těch včerejších demonstrací. On je totiž svolal už v pondělí večer, když Seznam zprávy odpálili tu reportáž, tak on ještě o půlnoci začal svolávat demonstraci, takže to je jeho věc, to je jeho organizovaný profil. No a tohle to jsou samozřejmě lidé, kteří jsou napojeni na TOP 09, na Hnutí STAN, jsou napojeni na takzvanou pražskou Havlérku, ale především, když se na ně podíváme, tak oni jsou de facto jeden jako druhý velkými přáteli odkazu Václava Havla a napojení na Aspen Institute a na knihovnu Václava Havla. A kdo je to knihovna Václava Havla? A kdo je to Aspen Institute? No to je Zdeněk Bakala, který oba dva subjekty založil a zafinancoval. A jsme doma. A budeme o tom ještě dneska hovořit. No a teď se podívejte na tu naprostou neuvěřitelnou ironii. Andrej Babiš junior žije ve Švýcarsku. Zdeněk Bakala teď také žije ve Švýcarsku. Andrej Babiš je tam kvůli svým psychickým problémům a Zdeněk Bakala je tam kvůli tomu, že nechce být v České republice, aby nemusel vypovídat před parlamentní vyšetřovací komisí k OKD. Takže chápete, když Sabina Slonková, pan Kubík a Seznam zprávy jsou velmi úzce napojení na bývalého zaměstnavatele, to znamená na Zdeňka Bakalu, pro kterého pracovali. A teď de facto tento takzvaný novinářský étos publikují a prodávají pod jinou hlavičkou, pod čistou hlavičkou, zatím čistou, možná Seznam zprávy. To znamená pod hlavičkou pana Lukačeviče, který vlastně ještě vůbec ani neví, do čeho se navrtal, když spustil svůj projekt, další projekt, on jich má mnoho, kromě toho vyhledávače, ale když spustil Seznam zprávy a hledal novináře, koho tam takzvaně nastrčí a kdo mu bude dělat ten portál, a on si neuvědomil, že se mu tam nasunuli lidé z ekonomie, z Karlína, nebo bývalí lidé, kteří sice už jako nejsou na výplatní pásce Zdeňka Bakaly, ale pořád pro něho pracují ideologicky a ideově. To jsou jeho lidi. No a kdo na to musí upozorňovat? No zase jenom Alternativa, to se nedozvíte na mainstreamu. Takže já jenom chci říct, že v případě solárních baronů je všude klid. A to jsou miliardy a desítky miliard, které budou muset občané zaplatit za své kapsy skrze zvýšené ceny energií, aby ty výkupy se daly zaplatit. A všichni mlčí. Když jde o další miliardové odklony, tentokrát v rámci OKD, tak opět novináři jsou v klidu. Pan Bakala nechce přijet k vyšetřovací komisi do Prahy, že nepřijede, že to odmítá, je ve Švýcarsku, tam je schovaný a je v klidu. No a kde jsou ti novináři, kteří by to kritizovali, kteří by za ním jeli na tu adresu, kterou my máme mimochodem. My víme, kde tam má Andrej Babiš, kde tam má Zdeněk Bakala tohleto to své sídlo. No a jede tam někdo a nikdo tam nejede. No proč? A ty se zeptáte proč? No protože Zdeněk Bakala ty novináře má na své výplatní pásce. Oni nikdy proti němu nepůjdou. Proto on má ekonomii, aby jeho novináři v roli takzvaných investigativců vytahovali a zjišťovali kompra na všechny politiky v České republice. On de facto dělá stejnou práci jako kdysi František Mrázek, který to dělal nelegálně, který v 90. letech sbíral kompromitující materiály na vedoucí politiky tehdejší
politicko-ekonomické transformace počátku 90. let. No, jenže Zdeněk Bakala to dneska dělá legálně. On si otevřel ekonomii, novinářskou organizaci, a jeho novináři teď sbírají informace na všechny politické oponenty. A on má na každého politického oponenta, který je v poslanecké sněmovně, má něco nazbíráno. A když ten politik by chtěl cuknout nebo chtěl udělat nějaký výrok, nějaký politický krok proti zájmům Zdeňka Bakaly, tak novinářští psi Zdeňka Bakaly všechny ty kompromateriály mu hodí na hlavu a publikují je. Proto se všichni bojí novinářů Zdeňka Bakaly. Jediný, kdo se ho nemusí bát, jsou dvě skupiny lidí. To je prezident a alternativa. Všichni ostatní mají strach. To jsou sběrači informací. Proto oni se tak chovají, že to nemá nic společného s novináři. Oni přijdou s brýlema, kde mají nahrávací zařízení, v rozporu se švýcarským zákonem DPA nahrajou duševně nemocného člověka, no a použijí to jako beranidlo na svržení premiéra. A publikují to a odvysílají to. A je jim to jedno, že to nemá žádný morální rámec, že to nemá žádné morální oprávnění, že je to naprosto začarou. Ne, je jim to jedno. Jim jde o to, aby to pomohlo svrhnout vládu Andreje Babiše a k moci, aby se dostali ty politické figury, které stály včera na pódiu na Václavském náměstí večer. To je cílem. No, a proč myslíte, že všichni ti novináři od Bakaly a proč jdou proti alternativě? No, protože to je jediný informační zdroj, který ještě není na výplatním payrollu, na výplatní pásce Zdeňka Bakaly, a je to jediný informační zdroj, který oni nemůžou nějakým způsobem kompromitovat, protože oni ani neví, kdo, co a jak. Nemůžou se k tomu dostat, jsou z toho zoufali, že se k tomu nemůžou dostat, že kdo je tím vydavatelem a tady to. To je tak neskutečně štve, že nemůžou vytáhnout nějaká kompra a nemůžou zničit nějaké další životy. Jim je úplně totiž jedno, co se stane s Andrejem Babišem juniorem. A to, co jste možná zaregistrovali včera, a já jsem o tom publikoval ještě článek, teď poslední, tak došlo k něčemu neuvěřitelnému, protože ta adresa v tom Švýcarsku, v té Ženevě, protože už i Andrej Babiš řekl, že to je Ženeva v tom Twitteru, takže to už jako není tajné, ale my jsme se dostali i přímo k té adrese a přímo i forenzně z toho videa paní Slonkové a pana Kubíka jsme dokázali přesně na Google Street View identifikovat ulici, kde se nachází byt a ten panelák, kde bydlí Andrej Babiš junior. Takže to jsme všechno zjistili, ale oni nemusí mainstreamoví novináři tohleto nějak forenzně zjišťovat. Oni si totiž tu adresu mezi sebou poskytnou. Mezi Seznam zprávy CZ a dalšími redakcemi mainstreamových serverů, oni si to mezi sebou tu adresu předají. No a jednotliví novináři také chtějí udělat rozhovory s Andrejem Babišem mladším, takže včera v 10 hodin večer tam přijeli a bušli tam na dveře. A oni už spali a matka vyděšená, a syn už spál a matka vyděšená volá hned bývalému manželovi Andrejovi do Prahy a volá mu, hele, podívej se, tady někdo na nás buší, tohleto jsou čeští novináři, něco chtějí, pošli je pryč a tohleto. Kdyby možná volala švýcarskou policii, taky mimochodem na ně. No, samozřejmě, protože no, to je takový šok, volej někdy v 10 hodin večer, tady to seš úplně v šok, protože nevíš, nejsou to loupežníci, nebo já nevím, kdo to je, co to je, chápeš. Takže nemáš hned tu rychlost a to uvažování, aby si věděl, co můžeš a co nemůžeš. Takže v této chvíli já opravdu se na to dívám tak, že oni chtějí Andreje Babiše donutit k tomu, aby rezignoval. Ale nepoužívají k tomu ty metodiky, které selhávají a které jsou neúčinné. To znamená různé články a tak dále, ale ne. Oni chtějí k tomu použít Babišova duševně nemocného syna, a to na základě dvou konceptů.
jednoho nebo druhého. Oni budou tak dlouho útočit na jeho syna, že Babiš cukne, povolí a aby ochránil svého syna před dalšími útoky, tak rezignuje na svou funkci a odejde z politiky. To je jedna varianta. A druhá varianta, to je situace, že jeho syna čeští novináři doženou k sebevraždě. On se zabije a čeští novináři bouchnou všechny lahve šampaňského, protože od té chvíle budou říkat, Andrej Babiš má na rukách krev svého vlastního syna, protože nechtěl odstoupit z funkce premiéra a dovedl ho k sebevraždě. A novináři budou čistí a Andrej Babiš, otec, bude mít psí hlavu. Tohleto oni usilují. O takovéto svinstvo. Proto my jsme v tom článku doporučili rodině Andreje Babiše, aby okamžitě se z té adresy odstěhovali, protože když my jako redakce dokážeme forenzně z videa paní Slonkové, pana Kubika zjistit přesnou adresu bydliště jeho syna, no tak to potom může úplně každej. Když oni ty novináři s tom mezi sebou ty adresu jen tak posílají. A to je jenom otázkou času, kdy někteří nezodpovědní lidé tu adresu natvrdo někde napíšou, nacpou jí do titulku na téhle adrese, tady, on tam bydlí. Takže on tam nemůže už bydlet. On se musí někam odstěhovat, aby měl klid. No, jenže, chápete, tohleto už jsou jenom jakési další kroky, které následují potom, když někdo se vás snaží zničit a klidně k tomu používá i tyto naprosto nepřijatelné a nepřípustné metody. No a co by na to měl jako říct premiéra, jak by se měl zachovat a co by měl dělat? No on teď nemůže odstoupit, protože on kdyby odstoupil, tak by de facto skončil v politice, hnutí ANO by skončilo, protože každý přece ví, že hnutí ANO rovná se Andrej Babiš, to tak bylo vždycky a bude to tak vždycky a nikdy to jinak nebude. Takže to by byl vlastně konec politických procesů, k tomu nedojde, protože Andrej Babiš není typem člověka, který by se nechal někam tlačit. On naopak se ještě víc zabejčí a bude ještě více odporovat. Oni ho neznají a nechápou a jeho uvažování. Novináři jsou úplně, oni jsou úplně mimo. Ale to, co je nebezpečné, je právě používání jeho syna, který opravdu tento tlak nemusí zvládnout psychicky. Protože něco jiného je, když člověk, který trpí paranoidní schizofrenií, má takzvané své lepší období, to znamená takzvanou tu horní část, kdy je člověk jakoby vyrovnaný a je lehce euforický, to znamená, má, tak oni tomu říkají vlastně tu horní část vlastně té křivky, no ale v jakémkoliv okamžiku se ten člověk může takzvaně propadnout dolů, začne být agresivní, anebo dokonce začne mít suicidální myšlenky, to znamená na sebevraždu, protože to už nezvládne. Ti novináři tomu nerozumí, oni nejsou psychiatři, nejsou psychologové, neví, jak se musí chovat k duševně nemocnému, jim je to úplně jedno, jim prostě jde o to, že natočí na kameru v brýlích exkluzivní rozhovor se synem premiéra. A to, že je duševně nemocnej, to jim zaprvé vůbec nevadí. A možná, že jsou ještě díky tomu ještě rádi, že mají nějaké věci, které vypadají jako solo kapr. A to, že takové informace by byly u soudu naprosto neobhajitelné a nepoužitelné, to je vůbec nezajímá, protože jim jde o mediální baráž proti premiéru republiky, aby byl donucen k rezignaci. Takže v téhle chvíli my musíme především usilovat o to, aby lidé, a ono je to velmi snadné, sklouznout k tomu, že když svrhneme premiéra, který nesplňuje naše parametry, naše teze, tak budeme mít z toho radost, že jsme ho svrhli.
Jenže takhle nemůže alternativa uvažovat. Protože to je myšlení typu vyhodíme do vzduchu nádrž s benzínem, ono to bude hořet, bude to super, ale na co potom budou naše auta jezdit? To je úplně to samé. To znamená pro efekt. A svrhnutí premiéra Babiše by bylo řešením pro alternativu jenom pro efekt. Protože musíme se vždycky ptát na to, když se uvolní mocenské prostředí, jakýkoliv mocenský prostor, tak okamžitě to prostředí je zaplněné novým mocenstvím. Jinými slovy, jako ve fyzice, musíme se ptát, co přijde po něm. Kdo přijde po Andreji Babišovi? No a jak už jsem říkal, odpověď je naprosto jednoduchá, je naprosto zjevná a ty figury, které nastoupí po Andreji Babišovi do řízení České republiky, v případě, že by padla jeho vláda, padla, tak ty figury a politické figury jste viděli včera večer na Václavském náměstí na pódiu. Byli tam úplně všichni. Takže já bych ti předal slovo, Vítku. Máme 20 hodin, dali bychom si asi přestávku nějakou 6-minutovou a potom bychom po přestávce pokračovali v tématu. Dobře, určitě. Já jenom doplním, a to je velmi podstatná, velmi důležitá informace, že Jan Gregár pořádá nebo bude pořádat koncert pro budoucnost právě zítra. Aspoň je to avizováno. A na tomto koncertě bude zřejmě hovořit Lex Paulson. A Lex Paulson je člověk, který organizoval kampaně třeba pro Baracka Obamu anebo Emmanuela Macrona, anebo Juraj Šeliga, tam taky bude vystupovat. Slovenští posluchači, kteří nás poslouchají, tak už zbystří, protože oni jistě vědí, kdo to je, Juraj Šeliga. Juraj Šeliga, ten inicioval iniciativu Za slušné Slovensko. To je ten Juraj Šeliga, mimochodem, co spolupracuje s neziskovkou Via Juris, které jen tak, asi omylem, v roce 2015 věnoval George Sereš 82 tisíce euro. A tak to bychom mohli pokračovat dále. Čili opravdu si tady musíme uvědomit, kam vede ta stopa, že ty procesy jsou naprosto shodné v rámci řízení, stejně jako na Slovensku ohledně kauzy Kuciak, že v podstatě záležitosti týkající se vývoje české politiky směřují opravdu k českému Majdanu. Načasování, timing, režisér, režiséři, lidé v zákulisí a tak dále. A nejen v zákulisí, oni se dokonce i podstaví, oni se dokonce to nestydí, oni se chlubí, oni se tam postaví a řeknou, ano, to jsme my, co chceme svrhnout toho Andreje Babiše. Oni už se s tím ani nezastíhají, oni tam se postaví úplně bohorovně a naprosto se k tomu hlásí. To znamená, že tady můžeme naprosto transparentně vidět, kdo za tím to stojí a tak podobně. Ale po písničce se třeba podíváme i na to, kdo je seznam nebo kdo stojí za seznam. My už jsme to tady načli, ale podíváme se také, protože věc není černobílá, tak se podíváme i na detektivy bývalé UOZ, kteří přešli právě pod celní správu a další instituce právě pod Andreje Babiše v minulých letech, ale také se podíváme na to, jaké kontrarozvědky v podstatě v rámci BIS, expozitura Hradec Králové, Jiří Rušik Vasa, kdo všechno stál u zrodu TOP 09, abychom si tady uvědomili opravdu, na jakých základech stojí, na jakých prohnilých základech stojí tato politická frakce a kdo by se k té moci opravdu dostal. Takže zůstaňte s námi, my budeme pokračovat po těch 6 minutách a Martine, dáme si písničky. Ano, ano, tak i ze znělkou 8 minutek, ať to máte sakum prdum, jdeme na to. Správně, správně, jste to vy, jsem to já, můžeme to udělat každý z nás, jenom tak to půjde od spoda. Tak já zdravím a vítám po přestávce naše dva hosty, jestli zdali pak se slyšíme. Ahoj Martine, slyšíme se. Výborně. Slyšíme se výborně. Dobře, dobře, tak je to opět vaše. Tak skvěle, my budeme pokračovat dále v rozboru aktuální politické situace a vývoje v České republice. Měli bychom začít asi informací, že Zdeněk Bakala, to je velmi důležitá informace, v roce 2010 věnoval 15 milionů korun straně ODS, potom TOP 09 7,5 milionů a Věce veřejným 6 milionů korun. Ale co je důležité? Povíme si něco, nebo zkusme si nastínit, jací lidé stojí vlastně za TOP 09, kdo by se eventuálně dostal k moci. Protože když Miroslav Kalousek potřeboval peníze na nově zakládanou TOP 09,
tak on vymyslel takový plán, jak to zaplatí stát. On nebyl první ani poslední, ale soustřeďme se na tento případ. Miroslav Kalousek měl oprášit své staré známé známosti s Jiřím Rušikvasem, šéfem expozitury BIS v Hradci Králové. Později byl Jiří Rušikvas zástupcem ODS ve Vrchlabí. Jiří Rušikvas má vazby na například Karla Randáka na břehu Vysočany Praha 9, který byl dříve ředitelem Úřadu pro zahraniční styky a informace. A Karel Randák aktuálně působí mimochodem ve Fondu proti korupci Karla Janečka. Také by nám to mělo lecos napovědět. Takže Miroslav Kalousek oprášil starou známost s tímto Jiřím Rušikvasem, šéfem expozitury BIS v Hradci Králové, která mimochodem pro Stanislava Grosse zařizovala prodej českých zbraní do Iráku. To byla taková epizodka, ke Grossovi ty peníze nikdy nedorazily, ale to je jiná historie, protože si zejména Severočeši určitě třeba vzpomenou na Dušana Pintyho, který seděl 15 let za vraždu. Mimochodem Dušan Pintyje je cikán na sociálních dávkách. Ano, to bychom si měli uvědomit. Ale co se nestalo při domovní prohlídce u Dušana Pintyje, tohoto cikána na sociálních dávkách, našli originály směnek Čepra ve prospěch jeho osoby, tedy ve prospěch cikána na sociálních dávkách. To je velmi složitý příběh, šlo tam o zbraně dodávané do Iráku tehdy embargovanému Sadámu Husajnovi, protože tam bylo embargo, že na ty zbraně, figuroval tam Stanislav Gross, Andrej Babiš, Tomáš Pitr, BIS. Tato partia dodávala embargovanému Sadámu Husajnovi zbraně, tedy jenomže přišel dvojčata, přišel 11. září 2001 a BIS musela uklízet. Uklízel se tedy velmi hustě v roce 2002 na místě přestřelky Dušana Pintyjeho, kterému se ale zasekla pistole po třetím náboji, ale přesto se našly náboje, které Pintyjemu nepatřily, přesto Dušan Pintyje seděl 15 let za vraždu. Prostě BIS dost drsně uklízela, vyšetřovatelé této vraždy šli radši do civilu, aby to nemuseli vyšetřovat, protože nám šlo opravdu o hubu, doslova do písmene. Mimochodem Pintyje se soudí s Čeprem o ty směnky stále dodnes. Ale zpátky k Miroslavu Kalouskovi a Jiřímu Rušikvasovi, šéfu expozitury BIS v Hradci Králové. Takže ta zajišťovala pro Stanislava Grosse prodej českých zbraní do Iráku. Proto jsem se vlastně k tomu dostal. A když si načteme Jiřího Rušikvase z obchodních databází, ze rejstříkových, ze státních databází, z obchodního rejstříku a tak dále, tak se dostaneme k naší partii lidí kolem TOP 09. Najdeme tam jména jako Lubomír Oravec, Michal Svatý, sponzor TOP 09 a zakázky na ministerstvu práce a sociálních věcí pod Jaromírem Drábkem a jeho náměstkem Šiškou, oba stopky, jo, a tak dále, rok 2011. Takže tito lidé v době vzniku topky objížděli republiku a bohatým podnikatelům vysvětlovali, jak okrást stát na daních pomocí korunových dluhopisů. Přesně na tomto upekli Andreje Babiše, ale korunové dluhopisy si vymyslel Miroslav Kalousek pro sebe a své kámoše. A za to dostávali sponzorské dary na topku. A vedle Lubomíra Oravce u vzniku topky figurovali lidé jako Miroslav Příložný, Miroslav Pelta, fotbal, že jo, nebo milionář Karel Kapr a tak dále a tak dále. A ten plán fungoval tak, že šmejdi se usadili ve státní správě, začali nakupovat neexistující zboží a služby pro stát a posílali peníze svým spřáteleným firmám. A tyto spřátelené firmy nakupovaly zboží vždycky od firmy Skysoft. Ta firma Skysoft je velmi důležitá. Koníci z firmy Skysoft potom zajeli do firmy N59 v Plzni a všechny ty peníze, které z ministerstev doputovaly na účty firmy N59 přes ty spřátelené firmy, těch lidí z topky, ve firmě N59 vybrali. Mimochodem v té pražce na peníze firmě N59 se taky vybírali peníze z nafty Krajlink, což byla ČSSD, František Králík, volební manažer Jiřího Paroubka, on dělal taky kampaně pro Davida Ráta mimochodem a v poslední době tour kampaň nebo kontaktní kampaň pro ČSSD a taky se v N59 v Plzni vybírali peníze z biomasy, to znamená zase duo Andrej Babiš, Alena Schillerová a tak dále. To jsou zase další ramena, ale ty peníze se vybraly v Plzni na náměstí, v N59 a v Iglici se odvážely do Prahy. A ty peníze v N59 se vlastně nevybraly z účtů, ale státní peníze z těch účtů zamířily do státu v Perském zálivu, to je zase další rameno, a peníze v Igelitkách jsou vlastně ty peníze, které dodává Leon z Rozvadova. Mimochodem Milan Chovanec k němu měl údajně chodit do bordelu, ale to tady nebudeme rozebírat. Takže ruská mafie dala hotovost a vzala si peníze z účtů
a poslala si je do světa. To je chytře vymyšleno, protože ten objem hotovosti 11 miliard za 2 roky jenom přes ten Skysoft. Já vás, vážení posluchači, odkážu na náš středeční pořad, protože tam jsme začali rozebírat v rámci mafie podsvětí České republiky mapování základních struktur mafie a podsvětí Petr a Michal, a tam jsme začali rozebírat firmu jako N59, firmu jako LPV Trans, Interspedico, v podstatě základy té mafie, od které se potom větví další kauzy a tak dále, jo. Ale v podstatě toto je ten základ, na čem stojí TOP 09. Abychom si tady uvědomili, kdo je ta protistrana, kdo jsou lidé za TOPkou, kdo je sponzorují a v podstatě, jak to všechno celé začalo. A to jsou právě ti lidé, kteří stáli včera na pódiu. Jiří Pospíšil, TOP 09, potom ODS, potom Miroslav Kalousek a tak dále a tak dále. V podstatě všechno jedna parta tady těchto lidí. To se všechno prolíná dohromady. Tak jenom, abychom si uvědomili, jakým způsobem to probíhalo a jak v podstatě byla založena vůbec TOP 09. Jo, samozřejmě to je hodně složitá historie, my tady nemáme čas to všechno jak si pokrýt, ale jenom toto je ten základ, jakým způsobem vznikla TOP 09 a kdo vlastně stojí za touto partou. VK, možná bychom si měli načít teď, kdo vlastně stojí za tím seznamem. Ty jsi tady začal v první hodině, jak bychom to možná měli rozvést. Sabina Slunková, Neovlivnit.cz, Zpřísněnost s Lenkou Bradáčovou, samozřejmě Aspen Institut, George Sereš, to znamená projekty, které jsou na Ovlivně a které sponzoruje, jak jsme našli ty tři články v tom posledním článku Aeronetu v rámci Neovlivní, že tam v podstatě sponzoruje ty projekty George Sereš v rámci Open Society Fund Praha a tak dále. Můžeš nám o tom něco říct? No samozřejmě, já myslím, že většina lidí si to přečte a já bych rád tady to vlastně jenom jakoby rozvinul ještě o nějaké další věci a poznatky, aby jsme jenom neopakovali to, co je napsané v článku, a jenom velmi stručně. Když vznikl projekt Seznam zprávy, víte, že to není televize, nebo Seznam TV, i když oni tomu říkají Seznam zprávy, a v rámci Seznam TV je to jako jakýsi holport, tak je to velmi mladý projekt, který je na mediálním trhu několik měsíců, možná že déle, ale mediální publicitu má jenom několik měsíců. Je to velmi mladá záležitost. A možná, že jste si všimli, že 28. října tohoto roku na výročí 100 let české státnosti tak vznikl ještě jeden projekt a ten se jmenuje Deník N. A oni tomu říkají Nový deník a tak dále a tak dále. A to je de facto jakýsi derivát slovenského deníku N, který už jsme také probírali, napojení na George Sereše a tak dále a tak dále. Ale tady je něco důležitějšího. Pokud mluvíme o deníku N, tedy o jeho české mutaci, tak vidíte na něm, a už jsme o tom měli článek, ale zjišťujete, že de facto jsou v něm uvnitř novináři, kteří rozvázali pracovní poměr u koho? U Zdeňka Bakaly v Karlínské ekonomii. A také novináři a redaktoři, kteří rozvázali pracovní poměr v České televizi. Takže vznikají jakoby nové platformy, vznikají nové mediální elektronické outlety, které jakoby mají ten imperativ toho, jsme noví, jsme nezávislí. Jenže ve skutečnosti, když se podíváte dolů, kdo za tím stojí, tak je to vlastně to samé jako Ekonomia, to samé jako Bakalovy noviny, jenom v bledě modrém a jenom s jiným nápisem a s jiným názvem. A pokud jde o Seznam zprávy, tak jestliže hlavní obsah tohoto serveru, jakože ne jediný, ale to hlavní gro tohoto obsahu řídí lidé jako pan Unger nebo jako paní Slonková, kteří v minulosti byli doslova pupeční šňůrou napojeni na Ekonomiu Zdeňka Bakaly a na jeho projekty, na Aspen Institut, který také Zdeněk Bakala zakládal, tak někomu konečně musí dojít, že je to pouze hra na nové projekty. Je to hra na alternativu, to znamená, je to hra na nezávislou žurnalistiku. A na mnoho lidí to funguje. Víte moc dobře, že
když v roce 2016, nebo to bylo 15 už vlastně, když vznikly jakoby houby po dešti nové takzvaně nezávislé projekty, jako Echo 24, které jako je nezávislé, nové, jenže uvnitř Echo 24 jsou bývalí novináři Lidových novin a šéfa, šéf-redaktora Echo 24 dělá bývalý šéf-redaktor Lidových novin pan Balšínek. To není žádná alternativa. To je tvrdý mainstream, který si pouze nasadil jakoby nový kabátek, který jako se má tvářit, že je takzvaně independent, že je nezávislý. Máte projekty, kteří, jako, stejně tak paní Slonková, i server neovlivnit.cz. No ano, je to super. Otevře si vlastní nový server, kde napíše seznam ruských webů, ruských serverů a dělá nějakou žurnalistiku, ale ve skutečnosti všechny její stopy a lidi, se kterými dělá ten server a kterými se obklopuje, tak zase mají napojení a jsou obklopeni zase lidmi na Zdeňka Bakalu. To znamená, že vytváření jakýchsi independentních serverů, které se tváří, že jsou nezávislé, tak ve skutečnosti je to trochu neupřímné, nebo silně neupřímné k tomu koncovému konzumentovi, protože jestliže mainstreamový novinář přejde do jiného subjektu, tak zůstane mainstreamovým novinářem. Nemůže být jiným, protože má vytvořené kontakty, které pocházejí z mainstreamu a bude dál se chovat jako mainstreamový novinář. A i když by sebe více a sebe lépe se někdo snažil z toho nezávislého projektu mít skutečně nezávislý projekt, tak právě kvůli tomu, že v tom projektu jsou nasunuti lidé tohoto formátu, tak k tomu nikdy nedojde. Protože ti lidé zajistí, že bude mít, i kdyby se jmenoval, že je to nezávislý server, nezávislý deník, tak stejně bude tvrdě mainstreamový a bude ovladatelný skrze různé zdrojové lobby a různé zdroje, které pocházejí od lidí, kteří jsou napojení na tyto oligarchy, jako je Zdeněk Bakala a někteří další. Takže Seznam zprávy de facto je další outlet, jako byl Echo 24, jako neovlivnit.cz, jako Forum 24, jako Hlídací pes, já nevím, všechny tady ty servery, Manipulátoři.cz, Demagog.cz, tyhle ty servery, které vznikly v roce 2015 jako houby po dešti, tak v dnešní době de facto jakoby nikdo nemá jiný recept na to, aby přitáhl nové čtenáře, tak oni v tom pokračují dál, vytvářejí nové pokusy. To znamená, Seznam vytvořil jako nový pokus o nezávislé zpravodajské médium s názvem Seznam zprávy. A snaží se jako dělat nějakou jinou žurnalistiku. A když se na tu jinou žurnalistiku podíváte, tak je vám zní na zvracení, protože výsledkem té v uvozovkách jiné žurnalistiky je rozhovor s člověkem, který trpí paranoidní schizofrenií a vydávají to za reportáž roku. A chtějí tím sestřelit vládu. A hned na to skočí opozice v celém parlamentu a v senátu. Senát prý vyzval Andreje Babiše, aby rezignoval. No logicky, protože v senátu mají takzvané strany demobloku teď nejvyšší zastoupení, protože proč? No protože lidé nechodí k volbám. To už jsme si také říkali, jaké jsou důsledky toho, když občané nechodí k volbám a myslí si, že volby do Senátu jsou k ničemu. No tak teď vidíte ten důsledek. No a to bychom zase moralizovali a zase bychom se vraceli k něčemu, co už bylo řečeno tisíckrát. Zkrátka, teď oni se budou snažit svrhnout Andreje Babiše, protože tuto tu příležitost, kterou teď mají, už do konce volebního období mít nemusí. No a kdo bude teď rozhodovat o tom, jestli vláda padne nebo nepadne? Kdo o tom rozhodne? No v této chvíli to záleží na ČSSD. Protože ČSSD je v podstatě jakoby taková nějaká holka, která neví, jestli se má vdávat, nebo radši to má skončit, nebo neví. Řekla ano a už se jí to nějak moc nelíbí a možná, že by zůstala, nebo radši odejde od toho oltáře a byl tam jenom chvíli.
protože ty výroky, které přicházejí od politiků ČSSD, jsou naprosto neuvěřitelné a bizarní. Mně to připadá, že to je strana, která chce v přímém přenosu spáchat politickou sebevraždu. Protože jejich šancí na nějaké přežití bylo, že by byli v opozici a tam se takzvaně regenerovali. To znamená, že by znovu dělali tu svoji sociální pro rodinnou politiku, která byla vždycky hlavní kotvou sociálních demokratů. To znamená to, co prosazoval Jiří Zimola. No a Jiří Zimola, když zjistil, že ani po vstupu do Babišovy vlády ČSSD tuto roli nemůže plnit, tak se na to radši vykašlal, vyprdnul se na to a rezignoval na funkci místopředsedy. A Zimola, Jiří Zimola, je jedním z nejoblíbenějších a nejrespektovanějších politiků v ČSSD, který jako má ten drive, že by mohl něco změnit. A on odešel. Jaký to vyvolalo signál? No, no katastrofální. Lidé, kteří ještě teď volili ČSSD, tak říkají, no tak to je konec. No a nejenom Zimola, ale i Foldyna odešel. Ano, a Foldyna také. Jo. Takže oni teď říkají, že už je konec. Že když odešel Zimola a když i Foldyna, oni říkají, že teď už je konec. Že to je strana, která už jde ke dnu, že je konec. To znamená, co teď bude dělat Hamáček? Co udělá? Jeho strana jde ke dnu. Takže oni teď mají odborníky a oni teď budou vlastně do příštího týdne, protože příští týden se mají rozhodnout. Tak oni teď budou analyzovat, co v téhle té tragické, katastrofální situaci vlastně mají dělat. Strana potřebuje peníze, takže oni musí zůstat ve vládě. Protože kdyby byly předčasné volby, oni ví, že by dostali ještě méně mandátu, ale co ještě horšího, oni by se ani nemuseli dostat do parlamentu. Oni by mohli mít méně než 5%. To je obrovské riziko, protože ani komunisté na tom nejsou, Bůh ví, jak dobře. Takže jestli by se jim to vyplatilo, jestli ano, nebo jestli ne. Takže i prezident Zeman říkal včera na Barandově, že se mu nezdá, že by vláda příští pátek, kdy se v poslanecké sněmovně bude hlasovat o důvěře, respektive nedůvěře vládě příští pátek, takže nevěří, že by vláda příští pátek padla, že to bude dobré. Nicméně a bylo by to dobré tomu takhle věřit, ale já mám trošičku nějaké pochybnosti, obavy, protože odchod Jiřího Zimoly odpálil u nich ČSSD bombu. Protože s tím se nepočítalo. Tam byl přece plán, že Hamáček a Zimola vytvoří jakýsi tandem, tandemové řízení, to oni umí, nebo respektive oni na to museli přistoupit, a že se jim podaří jakoby skonsolidovat ty síly a mohlo to třeba i fungovat, ale ve chvíli, kdy Zimola do toho hodil vidle, protože věděl, že se uvnitř ČSSD nedokáže nic změnit ve směru k ukotvení těch, řekněme, typických, tradičních, sociálně těch sociálně politických otázek, především rodina. To znamená, ČSSD vždycky podporovala střední stavy a to už dávno neplatí mimochodem. Střední stavy a rodinu podporovala nebo měla podporovat. Tohle to už dokonce neplatí od doby Jiřího Paroubka, protože ČSSD už velmi, velmi dlouho nedělá tuhletu politiku, protože tohleto, co teď dělá ČSSD od, no, můžeme říct od odchodu od roku 2009. Co dělá ČSSD politiku, to už není levicová politika ČSSD, to je neoliberální evropská politika. Neoliberálu. To už nemá s typickou politikou ČSSD nic společného. No a Zimola to ví, proto odešel. Proto i Foldyna odešel. Takže teď v téhleté chvíli lidé, kteří jsou uvnitř té ČSSD, tak si říkají, no jo, tohle to je první signální. Největší hlavouni opouštějí loď, jde to do prčic. Zimola jde pryč, Foldyna odchází. Aha, loď se potápí, konec. To znamená, v ČSSD v téhle té chvíli jde o přežití a oni budou kalkulovat, jestli se jim podaří situaci stabilizovat v rámci těch necelých 4 let, nebo spíš už jenom 3,5 nebo 3,25 do příštích voleb a jestli teda nějakým způsobem oni dokážou se stabilizovat a konzolidovat. A nebo jestli budou riskovat předčasné volby, ve kterých to může dopadnout úplně všelijak.
To znamená, já očekávám, že oni si udělají nebo nechají udělat bleskový průzkum u Medianu, u ostatních organizací, které dělají průzkumy, a budou chtít honem, rychle, honem, honem, do konce týdne, možná do pondělí, do úterý, vidět, jak to vypadá, kdyby bylo kdyby. To znamená, kdyby byly volby, jak na tom budou. Chtějí vidět. A na základě toho oni se budou nějak rozhodovat. Jakože to nebude vypadat nějak skvěle, nějak tam, teď oni se tam někde pohybují okolo, některé průzkumy jim dávají 9%, některé zase jim dávají 6,5%, to je ale dost zásadní, to jsou počty, které nedávají nějakou důvěru, takže oni budou zkoušet a budou hledat nějakou možnost. Nicméně uvnitř té ČSSD jsou různé tlaky, které byly kategoricky proti tomu, aby ČSSD šla do vlády s Andrejem Babišem, a zároveň jsou tam i politici, kteří vědí, že jinou možnost ČSSD nemá, než být ve vládě s Babišem, protože jinak ČSSD skončí. To znamená, znovu je to na ČSSD v této chvíli, a mě jenom vyděsilo to, když jsem viděl v úterý pana Okamuru, jak vystoupil na tiskovce v poslanecké sněmovně bok po boku předsedy ODS Petra Fialy, předsedy Pirátů, předsedy TOP 09, Lidové strany a Hnutí STAN, a vyzvali premiéra republiky Andreje Babiše k rezignaci. Tohleto je to něco neuvěřitelného, protože Tomiu Okamurovi to dali okamžitě sežrat jeho vlastní voliči na jeho Facebooku. Tam se spustilo hotové peklo. Nevím, kdo mu tohleto poradil, nebo jestli to byl jeho vlastní nápad, protože on tam byl sám, to znamená jako předseda, tam byl sám, neměl tam nikoho vedle sebe a stál tam de facto a připojil se k nějaké tady této výzvě, což je naprostý fatální lapsus, který se potáhne velmi dlouho, protože to video té České televize bude neustále připomínáno, že vidíte, a takhle zradil Tomio Okamura. Takovýmhle způsobem on se postavil bok po boku těm grázlům z demobloku. To je něco, to je, chápete? A přece, my jsme to říkali několikrát, že každá strana, která chce o sobě říkat, že je pronárodní, tak nemůže dělat takové přešlapy a takové minely, které takzvaně vytváří hostilitu, to znamená nepřátelství k vlastním voličům a k vlastnímu volebnímu elektorátu. Je to naprosté šílenství. To přece nemůže žádný politik takhle dělat. My jsme to kritizovali v případě dosazení velmistra velkozednáře pražské lože Ordo Pragensis pana Hynka Berana na čelo pražské kandidátky na Praze 1, že to je naprosté šílenství. My jsme kritizovali i to, že není dobré, když předseda strany chválí a na svém Facebooku a Twitteru chválí vytvoření společné koalice na magistrátu v Kladně. Na Kladně, kde zástupci SPD vytvořili holport opět se stranami demobloku. S ODS-kou, s Lidovci, jsou tam, myslím, Piráti, KDU, ČSL, nevím, kdo tam ještě je další, zkrátka se stranami takzvaného demobloku. Naprostý šok. V Kladně Kladňáci říkají, že to je něco neuvěřitelného, to se nikdy nemělo stát. My mluvím o voličích SPD. A víte, v téhle chvíli měl, já nemůžu nikomu radit, ale šéf pro národní strany měl říct, my s tímhletím nesouhlasíme, tohleto se nesmí stávat, aby, když je možné udělat koalici s jiným hnutím, tam byla volba Hnutí pro Kladno, nevím, jak se teď, aby přesně ten název, vytvořit zkrátka nějaké pronárodní hnutí, tak je to vyloučeno, nebo je to zahozeno ve prospěch toho, že vytvoříme koalici s demoblokem. To je zkrátka, to jsou zkrátka kroky, které ze strany vedení strany nemohou přicházet, protože minimálně Tomio Okamura měl říct, že ho to znepokojuje, nebo že takhle by to nemělo být.
Protože chválit to, že vytváříme koalici se stranami demobloku, jakoby chválit si to na sítích sociálních, to je politický přešlap. Ale mohli jsme to třeba i nějak jako omluvit, že za každou cenu někdo chtěl vytvořit koalici s někým jiným, než byla současná vládní podoba nakladně a tak dále, tak dále. Dalo se to jako omlouvat různými obezličkami a tak dále, tak dále. Ale to, co se stalo v úterý na té tiskovce, to se zkrátka omluvit nedá, protože to je šílenství, to bylo šílenství a bude a zůstane to šílenstvím. Protože ve chvíli, kdy chcete si vytvořit nějaký manévrovací prostor pro možná vyjednávání s Andrejem Babišem o případné rekonstrukci vlády, kdyby náhodou vláda padla, tak nemůžete přece o několik hodin dříve vystoupit na tiskovce spolu s největšími nepřáteli Andreje Babiše a připojit se k jejich výzvě, aby Andrej Babiš odstoupil z politiky a odstoupil z vedení vlády České republiky do doby, než dojde k vyšetření Čapího hnízda, což jenom jinými slovy znamená, že to je konec v politice, protože Čapí hnízdo se bude vyšetřovat ještě dalších 5, možná 7, možná 10 let. Ví to každý. Protože ta kauza ještě není skončená ani v přípravném vyšetřovacím řízení. Teprve potom se bude rozhodovat, jestli přijde obvinění, jestli to půjde k soudu. A když to půjde k soudu, tak nejdřív k městskému soudu, potom k okresnímu, krajskému, potom dovolání, odvolání, k nejvyššímu soudu a tak dále. 5, 7, 8 let se bude ta kauza ještě táhnout. Pro Boha. Každý to musí vědět. Takže vyzvat premiéra, aby odstoupil a odstoupil do doby, než bude vyšetřeno a rozhodnuto a tak dále, je naprostá iluzornost. To je úplně stejné, jako kdybyste řekli, ty musíš odejít z politiky a už tě v politice nechceme. Je to řečeno pouze jinými slovy. Takže ve chvíli, kdy Tomio Okamura tohleto, nebo k tomuto vystoupení stran demobloku přistoupil a připojil se k tomu v poslanecké sněmovně na té tiskovce, tak v tom okamžiku si zavřel dveře k vyjednávání s Andrejem Babišem. On tam měl k tomu takovou poznámku, takovou pichlavou. Potom tam, když on tam byl, tak on říkal takové nepěkné slovo na tady to jednání ze strany Tomia Okamury, že oni o tom odcházeli, říkal Faltinkovi. Co si o tom myslí, co udělal Tomio Okamura? Já to nebudu tlumočit, protože on se to Tomio Okamura brzy dozví sám. No, to máme tu informaci. Takže a jak potom máte mít z toho nějakou jako radost nebo zadosti učinění, že někde podporujete nějaké pronárodní teze, nějaké pronárodní politické alternativy a tak dále, když jejich představitelé dělají takové psí kusy, že ve chvíli, kdy cizí mocnost se snaží spustit a rozpoutat státní převrat v České republice, tak předseda strany, která by měla být alternativní, se připojí k výzvě ke svržení premiéra České republiky. Do prdele práce, dámy a pánové, kde to jsme? On se úplně zbláznil. Bere nějaký prášně nebo co? On taky má nějaké problémy s hlavou. To není normální. Musí trošku uvažovat, myslet politicky, pro Boha, politicky hlavně ke Falín. Protože tímhletím přišel minimálně o 200-300 tisíc hlasů ve volbách. Tímhletím. To je hotový. To už jsou teď ty průzkumy, co teď přišel ten průzkum. No, tím přišel, tímhletím faux pas, které udělal. Kdo mu teď bude věřit? No dokud to bylo takové jakoby říkání o povídání a pan Berán a nakladně nějaké věci a různé na to, že chceme vystupovat a nechceme na to vystupovat a tak dále, tak se to dalo jako nějak omlouvat. Ale ve chvíli, kdy to lidi mají před očima na té České televizi a ten předseda té SPD tam stojí jako Pinokio vedle polevici pana šéfa z ODS, pana Petra Fialy, tak těm lidem zkrátka to cvakne v té hlavě.
lidé vnímají očima. 98% přijímají očima informace. To znamená, co srdce nevidí, teda co oči nevidí, srdce nebolí. V okamžiku, kdy to oči vidí, tak vám dojde všechno. Takže politicky hlavně myslet, pro Boha, politicky v té alternativě, taky jednou. Já nevím, kdo mu tam dělá poradce, nebo se všichni zbláznili, ale v téhleté chvíli se přece musí říct a každý politik musí vědět. Ano, Babiš není náš ideál. To není nějaký lumen, kterého bychom milovali, který by prosazoval tady pro národní věci a vystoupení z NATO a z EU a tak dále, tak dále. Ne, vůbec ne. Jenže když padne Babiš, tak kdo se tam dostane místo něho? No ještě daleko horší politici, než je 10 Babišů. Daleko horší. Úplně stejné jako se Zemanem. Zeman to samý, jako přes kopírák. On má tolikle chyb. On podporuje členství v Evropské unii, větší integraci v Evropské unii, podporuje přijetí eura. Když přišel na Hrad v roce 2013, vyvěsil vlajku Evropské unie, protože Václav Klaus odmítal na Pražském hradě vyvěšovat vlajku Evropské unie. Takže další věc, kterou má Miloš Zeman, jeho obdiv k Ronaldu Lodrovi a židovskému světovému kongresu a hlavně k Izraeli. No to jsou věci, no, to je úplné šílenství. Jenže problém je v tom, že i přesto je to stokrát lepší prezident, než to, co bylo v nabídce na straně druhé během voleb. Stokrát kvalitnější než a lepší a pro národní teze přijatelnější, než byl pan Drahoš. To je ta realita. To je ten mocenský tenzor. Že si nemůžete vybrat bílou a černou, ale vždycky jenom mezi tím nějaký ten odstín šedi, aby byl méně šedý a více bílý. Ale nikdy to není takové exkluzivní, abychom mohli říct, no tenhle ten kandidát je naším favoritem představ, takhle by měl vypadat. No, musíme pracovat s tím, co máme. A pokud nebudeme s tím pracovat, no tak se dočkáme pouze těch procesů, kterých se v roce 2013 v prosinci a potom v lednu 2014 dočkala Ukrajina po vypuknutí kyjevského Majdanu. Tam totiž také neuvažovali. Tam také nebyl pan Janukovič prezident tím lumenem vysněným. Ten měl také spoustu chyb. Jenže za toho Janukoviče aspoň byly důchody, aspoň byla regulovaná cena nájemného, regulovaná cena plynu. Lidé tam nemrzli v zimě. Vojáci měli výplaty, učitelé ve školách měli výplaty. A tohle to všechno dneska zkrachovalo a skolobovalo na Ukrajině. To znamená, ani Ukrajinci neměli dostatek inteligence, aby si řekli, když odstraníme Janukoviče, kdo přijde po něm, toto oni také vůbec nechápali. Místo nich se tam dostal Jaceňuk, Porošenko, američtí neokoni, američtí podpindos. Jestli chcete vidět, jak dopadne Česká republika, když padne Babiš, podívejte se na Ukrajinu. A proč? Z jakého důvodu? No protože ty procesy, které by vedli k nasunutí nové vlády po pádě Andreje Babiše, by udělali z Česka druhé Polsko. To znamená, došlo by k polandizaci české zahraniční politiky ve prospěch amerických neokonů a všech těch struktur, které s nimi přicházejí. To znamená, americké základny jako v Polsku mají, americké rakety jako v Polsku, americká vojenská infrastruktura a vojáci američtí jako v Polsku. A militarizace celého prostoru České republiky, americkou armádu, americkými zbraňovými systémy. A tím pádem prohloubení bezpečnostní krize ve střední Evropě v reálném konfliktu a budoucím konfliktu s Ruskou federací. Takže tohle to všechno si musí lidé na alternativě uvědomit, že to není tak, že někdo tady chce stavět pomníky, mohyly a bysty nějakému Babišovi,
ale tady se jedná o záchranářské práce toho, co zbývá na té národní straně věcí a zájmu veřejných, to znamená v těch pronárodních otázkách, co ještě můžeme ovlivnit a co ještě můžeme zachránit. Protože onen tandem, jakkoliv má chyby a jakkoliv má obrovské množství chyb, tandem Zeman-Babiš, tak je pořád, a to si musíme přiznat, jediným možným akceptovatelným řešením v této situaci a za současné politické konstelace pro alternativu. Protože musím připomenout jednu věc. Je to takové malé pozitivum, které třeba připomenout. Vláda Andreje Babiše v úterý oznámila, že Česká republika nepodepíše globální pakt. To znamená, Andrej Babiš to prosadil a Česká republika globální pakt OSN nepodepíše. To je výhra. Mohli bychom říkat, to je výhra alternativy. A nikdo o tom nemluví. Já říkám, proč o tom nemluvíme, to by se mělo přece oslavit. To je velká výhra alternativy. Samozřejmě, že to není tak jednoduché, protože ten globální pakt je jenom jednou z těch možných nadstaveb těch migračních práv, protože další otázkou je Marrakešská smlouva, kde naopak jako je příklon k tomu, aby byla jako prosazena a tak dále a tak dále. Takže to není jednobarevné, to není tak, že bychom začali tleskat, že Babiš je favorit alternativy, že prosadil nepodepsání globálního paktu a tak dále. Ale zkrátka ve chvíli, kdy evidentně někdo zorganizoval pád Babišovy vlády, opět zvenčí, opět tam vidíme novináře Zdeňka Bakaly a opět vidíme amerického ministra energetiky, který přesně v tom čase přijíždí do Prahy a zjišťuje, jestli dostavba Temelína bude nebo nebude, jestli Dukovany se budou dostavovat nebo nebudou. A napojení na ten nebezpečný výrok Andreje Babiše z 30. října, kdy řekl, že nechce dostavovat Temelín ani Dukovany, protože by to stálo 200 miliard. Takže chce jenom modernizovat tyto elektrárny a to bude stát jenom 20 miliard. To znamená, bude to jenom desetina nákladů. Takže Babiš, když odejde, tak ano, samozřejmě, ODS dovolí Američanům, aby postavili nové bloky, aby Westinghouse mohl se zahojit po své bankrotové epizodě ve Spojených státech, aby se mohl zahojit na kapse českého daňového poplatníka. To je jedno. Jim je to nezajímá, že to bude představovat bezpečnostní riziko v Dukovanech, že tam budou problémy, jako byly kdysi, když se navezlo americké palivo, americké palivové tyče v 90. letech do Temelína, začaly se kroutit a ohrozily jadernou bezpečnost elektrárny Temelín. Si možná pamatujete na tu kauzu, ten skandál z počátku 90. let. Se říkalo, nebudeme nakupovat ruské palivové tyče, dáme tam ty americké. No, začaly se kroutit a tam skoro hrozila havárie. No. Ale víte, v politice je to tak nastavené, že vyberete si nějakého politika a on není takový, jakýho byste ho chtěli mít. To znamená, máte právo říct, já ho nechci, já chci, aby vypadnul, jenže musíte si uvědomit, že když odejde, tak automaticky si musíte zodpovědět na otázku, no a kdo tam přijde místo něho? Protože, dámy a pánové, ono to bude možná znít zvláštně, ale pokud jde o pády vlád, o státní převraty, tak ono vůbec nejde o to, kdo padne, kdo je svržen. O to vůbec nejde. Ono jde o to, kdo převezme moc po svrženém premiéru a jeho vládě. Protože to je mnohem důležitější otázka. A tu odpověď, jak už jsem říkal, tu odpověď vidíte a máte na videozáznamu včerejší demonstrace na Václavském náměstí. Tam vidíte všechny členy takové té budoucí vlády, která by přišla místo Andreje Babiše. Znovu zopakuji, mají už dohodnutá mezi sebou křesla. O tom se hovořilo však i Andrej Babiš o tom hovořil, že oni už to mají připravené. Znovu zopakuji, Petr Fiala by měl být premiérem z ODS. Paní Němcová, předsedkyně poslanecké sněmovny. Pan Kalousek,
by měl na starosti finance. Pan Pospíšil by se stal ministrem spravedlnosti opět znovu. Mají tam další lidi, pan Gazdík, o něm se hovoří jako o horkém kandidátovi na hlavní ministerstvo, které rozhoduje o evropských dotacích. Ministerstvo pro místní rozvoj. Tam, že by rád on měl svoji pozici. Takže dámy a pánové, oni už mají křesla rozdělená mezi sebou. Už to tam je připravené. Už jenom k tomu chybí jedna věc. Strčit do té figury, aby padla z toho piedestálu. To znamená strčit do Babiše. Podkopnout mu nohy. O tom je celá diskuze. Proto znovu je třeba si uvědomit, že alternativa není černá a bílá, že zástupci politiky nejsou černí a bílí, máme tam zejména odstíny šedé, světle šedé, tmavě šedé, hodně šedé, málo šedé, ale nikdy to není kontrastně rozdělené černá a bílá. To znamená, Andrej Babiš není nějaký náš velký favorit, nikdy nebyl a z největší pravděpodobnosti nikdy ani nebude, protože jeho ukotvení je podnikatelsky globalistické a oportunistické, jako každého podnikatele, konec konců, to je naprosto jasné. Nicméně ve chvíli znovu jako nastává situace úplně stejná jako s Milošem Zemanem. Ve chvíli, když si máte vybrat mezi kandidáty demobloku a Babišem, tak raději stokrát Andreje Babiše, než kohokoliv z té nabídky, z té smečky politiků takzvaného demokratického bloku ODS, Pirátů, KDU, ČSL, TOP 09 a Hnutí STAN. Já doufám, že s tímhletím každý souhlasí, minimálně každý na alternativě, kdo má všech pět pohromadě a v životě by ho nenapadlo stavět se bok po boku lídrům demobloku na nějaké tiskové konferenci. Takže já bych to tímto ukončil. Dal bych ti slovo, Vítku, ty také k tomu ještě něco řekneš. Jasně, já bych jenom měl pár poznámek z toho, co jsi říkal, tak jsem si tady dělal poznámky. ČSSD, Echo 24, Babiš a SPD. Takže pojďme od začátku v rámci ČSSD, tak jsme hovořili o Jiřím Zimolovi a o Jaroslavu Foldynovi, kteří odešli, ale musíme si uvědomit, že tam nastal velký odchod, exodus bychom možná mohli říct z ČSSD, dokonce v roce 2016, před dvěma roky, tak tam odešlo mnoho významných osobností z ČSSD. Marie Benešová, bývalá nejvyšší státní zástupkyně do roku 2005 před Renátou Veseckou, Jeroným Tejc, ale nekandidovat kvůli nesouhlasu s vedením strany se rozhodli i třeba Vítězslav Jandák, Stanislav Huml, Jaroslav Zavadil, Lubomír Toufar, Jiří Koskuba nebo Štěpán Stupčuk a tak dále, tak dále. Takže těch lidí tam bylo nespočet, kteří už odcházeli od roku 2016 z ČSSD. Ta strana opravdu je ve velkém rozkladu. To je za prvé. Za druhé, ještě jsem si vzpomněl vlastně, že ČSSD poslal celkem 13 milionů korun v roce 2009 a 2010 Tomáš Malich. A Tomáš Malich, ten je ve spisech STB vedený jako pomocník při mezinárodních obchodech se zbraněmi a autentičnost toho spisu zaštítil Ústav pro studium totalitních režimů, byť si o tom můžeme myslet, co chceme, ale ten Tomáš Malich, to je v podstatě člověk, který je sponzoroval ČSSD a to je obchodník se zbraněmi, viz Standa Gross, že jo, tyhle ty věci, co jsem tady probíhal ještě úplně na začátku. Ohledně Echo 24, tak to je přesně ono, že Echo 24, tam Dalibor Balšínek, ten je bývalým šéfredaktorem mimochodem Babišových Lidovek, Lidových novin. Jo, a potom si založil nezávislý Echo 24 a tak dále. Ale Echo 24 financuje bývalý šéf společnosti Patria Finance Jan Klenor. A právě Patria Finance tuto investiční banku založil v roce 1993 Zdeněk Bakala. Pro boha, uvědomujeme si to. Čili Echo 24 je projektem, přesně jak si říkal VK, financovaný z finančního kapitálu a zdrojů blízkých Zdeňku Bakalovi. To je úplně jasné. Ano. Takže na jakou nezávislosti tady hrajeme, pro boha. Další, Andrej Babiš. Ono taky s tím, kdo zachází, s tím také schází, protože máme tady elitního detektiva ze Šlachtova UOZ bývalého, než se to sloučilo, že jo, do Národní centrály proti organizovanému zločinu. Tak
ten bývalý elitní detektiv se jmenuje Marek Foglar. A ten měl dělat spojku a přinášet informace právě Andreji Babišovi. A postupně se s tímto detektivem, Markem Foglarem, z UOZ tu bývalého, Andrej Babiš bavil i o novodobých kmotrech spojených s ODS-kou, Ivo Rittigem, Romanem Janouškem. A v podstatě tady můžeme hledat ty prapočátky kauzy Naďová v roce 2013, takzvaných modrých kmotrů, kdy Marek Foglar, ten detektiv z toho UOZ, byl hnacím motorem těchto kauz. Tohoto Marka Foglara zaměstnával jako analytika mimochodem v roce 2017, protože on tedy byl v UOZ, UOZ se rozpustil a od roku 2017 tohoto Marka Foglara, napojeného na Andreje Babiše, teď od roku 2017 jako analytika zaměstnává na vrchním státním zastupitelství Praze Lenka Bradáčová, mimochodem. Marek Foglar dozoroval třeba kauzu Oleo Chemical, nebo jak se to čte, Chemical, anglicky, nevím, jestli to je česky nebo anglicky, tak to je v podstatě Ivo Rittig a tak dále, jo, jak teďka je to, ale to bych zabíhal do přílišných podrobností, takže pokud Andrej Babiš tam měl řadu detektivů, kteří byli na něj napojení, to je řada detektivů, kteří na něj byli napojení, tak je jasné, že tímto způsobem proti němu může taky někdo pracovat, jo. To je za další. A poslední věc ohledně SPD a Tomiova vystoupení v úterý vedle aktérů takzvaného demobloku, tak ono v podstatě to vizuálně vykresluje pouze to, co se vlastně vůbec nezměnilo od 11. července 2018. I když je to tam vizuálně znázorně, nevím, že se postavil vedle nich, ale Tomio Okamura, respektive SPD, 11. července nepodpořili vládu ČSSD a ANO, hnutí ANO za podpory KSČM. Oni jim nevyjádřili důvěru. Oni se vlastně také jak si postavili po bok, když to takto řekneme, těch stran ohledně demobloku. ODS, Pirátů, STAN, TOPky a tak dále. KDU, ČSL. Takže tam se nic nezměnilo. Tomio Okamura v podstatě konstantně vyjadřuje to též jako 11. července 2018, kdy také jak si se postavil po bok těchto stran nevyjádřením tolerance nebo nevyjádřením podpory současné vládní koalice. Tam vlastně úplně jde o to též, nejde? No samozřejmě, že jde o to též, ale nelze v této politice nebo ve snaze dělat nějakou politiku, dělat kroky, které jdou proti lidem, které mají velmi vysoké ukotvení vlastního ega. Andrej Babiš si pamatuje všechny kopance, které mu někdo uštědří. On na ně nezapomíná. A já se obávám, že to vůbec možná ani Tomio Okamura neví a netuší, protože třeba o tom ani neví, ale on prostě o to jako pořád opakuje a říká to, když prostě mluví a oni mají v kuloárech, však s Faltýnkem se baví pořád, jako jo, Andrej Babiš, a říká prostě já, jak vidím, že mě jednou někdo tady to jako takhle kopne, tak já už v životě mu nikdy jako důvěru nedám a tyhle ty věci a pořád za mnou dolejzá, co vlastně on chce, když on mě podrazil a tohleto a další věci, nedal nám důvěru při vyslovování tady toho, já jsem musel jít za komunistama a takovéhle věci, tam prostě vypouští a to je jedno, prostě to jsou jako interní informace, nicméně Andrej Babiš kopnul není totiž spolupráce. No, to bylo trochu jinak, protože tam šlo především o to, že Tomio Okamura vlastně tam požadoval ty tři hlavní body, to jsou vlastně ta přímá volba starostů a starostům a Hejtmanům si nebo já nevím. Hauptmann, nebo jak se jmenuje. Hejtman. Hejtmanů, starostů a tady těch hejtmanů. Potom tam chtěl vlastně odvolatelnost politiků a chtěl tam vlastně i to referendum o té Evropské unii a tak dále a tak dále. A Babiš mu řekl, první, druhý je průchodný a třetí průchodný není. Jo, tam prostě není. Tam se to odsuneme to o 4 roky. Jo, tohleto. A ono to nepřistoupil, což z hlediska jako politického etosu
SPD je logické, protože to je jako ten tvrdý postoj, to znamená, jsou to naše tři pilíře a když neprojdou všechny tři, tak my nepůjdeme do koalice, to je v pořádku. Nicméně potom tam došlo k některým věcem, které jakoby vytvořily určitou jakoby nějakou tu hostilitu, to byla taková ta společná hlasování, kdy něco vlastně prošlo i proti Babišovi. Možná si vzpomínáte na to, jak se ho velice dotklo to, že při kauze Lex Babiš, možná si pamatujete na schvalování kauzy, to znamená, že politici nesmí podnikat, to znamená, že když nesmí ovládat velké podmínky. Ano, přes 20%. Právě tak to se ho velice dotklo, že ti politici, kteří pro ten zákon hlasovali, že hlasovali proti němu. To znamená, Babiš je velice vztahovačný, on to bere na sebe, jako, jo, že tohle, že to je proti němu, že to je osobní, to personální. Takže tyhle ty věci, ale přece logicky, když dopoledne, to bylo v úterý dopoledne ve 13 hodin, když se postavím vedle pultíku na tiskovce, vedle lídrů demobloku a vyzvu k rezignaci premiéra a potom večer, ten samý večer jdu za Babišem a tam mu jako naznačím a nabídnu případnou koalici, když vláda padne, tak je to úplně na hlavu. Protože nemůžete přece premiéra vyzvat, aby odešel z politiky, dokud nebude vyšetřené Čapí hnízdo. Protože to se bude vyšetřovat a než rozhodne soud, bude to trvat 8 let. To je přece nesmysl. A o několik hodin později večer říct Babišovi, že mu nabídneš spolupráci v případě pádu vlády. Když si o několik hodin dříve řekl, že chceš, aby odešel z politiky. Tam zazněla taková slova, to není publikovatelné, co tam zaznělo. Co on tam říkal, tam měli v tom bufetu, tam mluvili o tom s Faltinkem, ta slova. Jako Babiš, jo? No Babiš, no, která, no prostě to není publikovatelný prostě. Takže říkám, že to znamená, že Tomio to úplně zabil. Takhle prostě v politice se nedá jednat. To je úplně stejné, jako kdybych já někde na nějakém rádiu prostě říkal, že teď řeknu příklad, že mně se nelíbí, že tohleto, jak třeba, já nevím, Vítek moderuje tohleto, já chci, aby dokud, já nevím, se neobjeví velké červené skvrny na slunci, tak do té doby, aby nemoderoval, aby odešel tady to. A potom o několik hodin později bych přišel a řekl bych, a já bych chtěl dělat pořad s tebou, Vítku. No, co by si na to řekl? No tak poslal by si takového člověka úplně do prdele. No a přesně takhle se na to dívá Babiš, pro Boha. Každý zdravý normální člověk, kterému funguje mozek, se na to tak podívá. Nemůžete dopoledne ve 13 hodin spolu s demoblokem říct, že vyzýváte premiéra k tomu, aby rezignoval na svou funkci, aby odešel z politiky, dokud nebude ukončeno vyšetřování a rozsudky Čapího hnízda. A potom o několik hodin později říct někde v kuloárech při jednání Babišovi, že kdyby teda ČSSD vám jako hodila vidle do koalice, tak my jako SPD bychom vám třeba jako mohli udělat nového koaličního partnera. Pro Boha, teď to zní, jako když se laciná štětka někomu podbízí. Naprosto bez úcty. Jako štětka. Protože vy potom dáváte signál tomu politikovi, že se ho vůbec nevážíte. Že si s ním vytíráte pozadí. Dopoledne ho vyzvete k rezignaci, aby odešel z politiky a večer po něm chcete, aby zvážil vaši nabídku na vytvoření případné koaliční spolupráce v případě pádu vlády? Já to nemůžu publikovat. To je nepublikovatelné. To by zase vyvolalo vlny obrovské, však tam máme člověka, který nás informuje, co se tam děje v těch kuloárech. Však Faltýnek to jenom tak komentoval jako takhle, ale Babiš byl úplně vztekem bez sebe. No tak jako co? Tak a jak potom ta politika se má jako dělat, aby nějakým způsobem ten pronárodní étos byl prosazený v té politice? No to nejde, když neděláte politiku, ale děláte takovéhle, no to jsou šílenosti. To není politika, to jsou šílenosti.
Jako, lidi jsou z toho úplně v háji. Prostě to je něco, to je neuvěřitelného. Jako můžete se postavit někde nějakému politikovi po bok, když je třeba nějaké společné focení, nějaká rozlučka nebo nějaké vítání, no tak stojíte vedle politika, se kterým nezdílíte politický názor, tak vás tam postaví, protože je to nějaké společné focení a to nehraje žádnou roli. Ale když se jménem své vlastní politické strany SPD, však si to poslechněte ten záznam, je tam z České televize, v tom článku na Aeronetu, tam je video z České televize, si to poslechněte. Začíná to tím, že tam Petr Fiala jménem celého demobloku oznamuje, že těchto šest politických stran se připojuje k výzvě, aby premiér Babiš rezignoval na svoji funkci do doby, než bude ukončeno vyšetřování kauzy Čapí hnízdo. A vyjmenovává tam, že se jedná o ODS, Piráty, SPD, Hnutí stan, Lidovce a TOP 09. A stojí tam a kouká tam a, jako, a tím jako má být vyslaný teda nějaký signál. Jako co? A on potom ví, že večer bude s Babišem, že bude mít jednání v takzvané to třístranná jednání, to znamená Babiš jednal s SPD, jednal s KSČM, byl tam Okamura, byl tam Vojtěch Filip a Babiš a teď oni mezi sebou jako řešili tu situaci a Babiš vysvětloval, jak je to s tím jeho synem a tak dále a tak dále, tohleto. No a tohleto jako, že tam bylo jako vysondováno, že by tam jako byla tady ta nějaká možnost, ale jak by tam byla nějaká možnost, když o několik hodin dříve se celá strana SPD ústy svého předsedy připojila k výzvě k rezignaci Andreje Babiše, což všichni víme, znamená konec v politice. Protože jakmile Babiš rezignuje, tak už se do politiky nevrátí, protože vyšetřování kauzy Čapí hnízdo zabere roky a roky a soudní stání a soudní jednání a odvolání a tak dále. Roky a roky a roky a roky. Konec v politice. Do tak politiky. Já už mám 30. hodině, víš, tak. Já jenom tady to ukončím. Jasně. Takže zkrátka, jak říkám, musíme pracovat s tím, koho máme, s tím, co máme. V případě pádu vlády Andreje Babiše by došlo k nasunutí politiků z demobloku do procesu řízení České republice a to je situace daleko, daleko a mnohonásobně horší, než je teď momentálně vláda Andreje Babiše. Jakkoliv nad touto vládou nejásáme a nekřepčíme radostí, tak zkrátka v případě vlády a pádu vlády Andreje Babiše by došlo k daleko hlubšímu nebo k daleko většímu prohlubování útoků proti národním zájmům v rámci nasunování proamerických zájmů pod novou vládou politiků takzvaného demobloku. Takže já bych to tímto ukončil, dal bych ti slovo, Vítku, dali bychom si jednu přestávku, nebo ne jednu přestávku, ale nějakou písničku a potom bychom se pustili do telefonických dotazů. Jasně, takže seš jenom pro jednu, stíháš to, jo? No tak nějak, tak 5-6 minut, no, nějaká delší písnička. No tak možná dvě písničky, fajn, ale protože nejsou tady červené skvrny na slunci, jsou možná i trošku do modré barvy, doufejme, že brzy schoří. Tak já si dáme tady písničky dvě, Martine, a potom budeme pokračovat v telefonických dotazech. Tak, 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 Vox Populi, Vox Dei, tedy hlas lidu, hlas boží, tak se koukneme na interakci. Nejdřív se samozřejmě zeptám pánů, jestli jsou nachystáni a už napřímo. Ano, my se těšíme na boží reakce mých posluchačů, ano, jsme napřímo. Výborně. Tak já. Také, super. Tak, někdo tady chtěl mávátko od nohavici pustit, ale já jsem to zjistil pozdě, takže se za to omlouvám. Od Jarka Nohavici, tak do příštího pořadu to někde seženu pod pultem. Tak, to by byl první mail, jestliže nikdo zatím nebude volat. Už volá. Jo, super. Telefonní číslo 720 739 492 a volá Čestmír, takže já ho přijmu. Jseš přijmutý. Dobře, zdravím tě, Martine, zdravím Vítka a zdravím i Václava Kučeru. Já mám jednu otázku. Ve Švýcarsku jsou ty zákony kolem filmování a fotografování jiné,
Takže já bych chtěl ještě, kdyby to tak mohl buď Vítek, anebo pan VK upřesnit, protože tady my si můžeme, pokud není teda v Čechách, že jo, někde jako udělaný zákaz, tak si můžeme pro osobní osobu, pro osobní potřebu udělat jiná, jo, jak se říká, věc a nesmíme to nikdy ukazovat třetí osobě, tak bych chtěl vidět, jo, co by teda to tam vzniklo, protože ten novinář, nebo kdo to tam natočil, tak vlastně, jo, i když jsem se koukal teď na internetu, tak vlastně by měl přijít o tu akreditaci, jo, protože tam jsou jiný zákony. Tak ještě, kdyby bylo nějaké upřesnění a to je všechno. Děkuju. Dobře, děkuji. Česmír taky zdraví, má jenom podotíkám, že já tak... o tom vůbec nic nevím, takže jenom BK to upřesní. No, já děkuji za dotaz. No, ve Švýcarsku platí takzvaný zákon na ochranu osobních údajů, který má zkratku DAP, DAP. Tento zákon vlastně uvádí a vyjmenovává všechny podmínky a takzvané diskloze, kdy je možné vlastně pořídit audiovizuální záznam jiné osoby. No a ve většině případů tedy osoba musí vydat souhlas s tímto natáčením a musí být dopředu na toto natáčení upozorněna. Jediná výjimka z tohoto zákona vyplývá z paragrafu nebo z odstavce číslo 10, kde můžou bez souhlasu dotyčné osoby nahrávat a pořizovat audiovizuální záznam novináři v případě, že taková nahrávka, i když je bez svolení dané osoby, tak je pořízena v takzvaném veřejném zájmu. Veřejný zájem, to je situace, kdy například, já nevím, je někde nějaká událost a ta daná osoba zkrátka je v centru této kauzy a neexistuje žádná jiná limitace, která by byla takzvaně nadřazená tomuto veřejnému zájmu. Jenže v případě Andreje Babiše juniora není veřejný zájem nadřazený stavu, v jakém se nachází. To znamená, on je ve Švýcarsku léčený jako osoba se závažnou duševní poruchou, je ve stavu péče dohlížející osoby, trpí paranoidní schizofrenii a zkrátka na takovou osobu není možné aplikovat onu exkluzi, to znamená výjimku pro novináře, kteří bez dovolení daného člověka můžou natáčet. V tomto případě zkrátka pořízení té nahrávky bylo v rozporu se švýcarským zákonem, protože ve Švýcarsku není možné natáčet lidi, kteří jsou nemocní, kteří jsou postižení, kteří jsou léčení na psychické poruchy a tak dále. Je to přímo vyjmenováno v trestním zákoně ve Švýcarsku. Takže to jsou ty výjimky, takzvané exkluze, kdy veřejný zájem není nadřazený jiné podmínce, která ochraňuje soukromá práva. Fajn, tak máme hovor, hned ho spojím s Svobodným vysílačem. Dobrý večer. Dobrý večer, já vás strašně špatně slyším. Jak to, můžu paní mluvit? Lenko? Ano, můžete. Tak dobrý večer, já bych měla takové dvě poznámky. Vy jste, pane VK, říkal, že Babiš nemůže zapomenout tomu, kdo ho někdy podrazil. Ale vy jste zase zapomněl, že třeba pan Babiš zase podrazil pana Okamuru, když s ním měl rozjednanou koalici a pak stačil jeden telefon z Německa. Na Okamuru, jo, to jsem přeslechla, se vykašlal, jo, takže ono to je v obou strany. Stejně tak si myslím, že s tím vyslýcháním nebo rozhovorem syna pana Babiše, ono to taky není tak jako jednosečný, ale to, ono je to vícesečný. Podle mě, protože tam jako lžou všichni, otázka je kdo víc a kdo méně. Slyším, neslyší. Je naprosto nepřijatelné, aby jakýkoliv novinář natáčel člověka, který trpí paranoidní schizofrénii. To si normálně vyprošuji, abyste omlouvala takové sprosté novináře. Ne, jako, novinářci... O etice novinářsky nebudeme diskutovat, protože jako já taky vím, že jsou to hyeny, jo. To je to jako bez debat, ale... Naprosto nepřijatelné, aby kdokoliv na alternativě omlouval hyeny a chování se politiků jako hyen. Protože ne, já bych to vysvětlila, proč jsem to tak... Kdokoliv omlouvat jakékoliv politiky. Já neomlouvám novináře, pane VK. Já neomlouvám
Pane Veka, já neomlouvám novináře. Počkej, Lenka dokončí krátce. Lenka dokončí krátce. Já jsem to myslela z druhé strany. Třeba omlouvat, tam není jakákoliv dvousečnost, já tam nevidím naprosto žádnou dvousečnost. No tak já vám to vysvětlím, to, udělat, jak to myslím. Co oni chtějí udělat, je sestřelit premiéra Babiše, protože on se postavil na zadní a nechce dostavět Dukovany a Temelín. Proto se ho snaží sestřelit úplně stejně jako Petra Nečase v roce 2013, když se zjistilo a když v Rusku na návštěvě v Kremlu se nedopatřením prořekl a chtěl to udělat jakoby takové dobré gesto a řekl šéfovi tehdy Atomstroje Exportu, který byl součástí té návštěvy v Kremlu, a řekl mu, že Atomstroje Export a samozřejmě i Rosatom, že mají nejlepší předpoklady pro to, aby vyhráli tender o Temelín, a následně byl po dvou týdnech, o několik týdnů později, byl Petr Nečas tak takzvaně fingovaně svržen z vlády kvůli smyšlené kauze s nějakou Milenkou a paní Naďová, že byla žárlivá a tak dále, tak dále. To bylo tehdy na ose paní Bradáčové, Karla Janečka, amerického vyslanectví, pana Ištvána, všechno napojené tak, aby byl premiér Nečas odstraněn a aby Rusové, nedej bože, nedostavovali Temelín. Teď se pouze opakuje to, co bylo v roce 2013, tak se opakuje dnes. Akorát, že pane Veka, já neomlouvám vůbec novináře, já jsem říkala, že si jenom myslím, že tam můžou všichni, otázka je, kdo víc a kdo míň. Můžu to teda doříct, pane Veka? Jako co je na tom divnýho? Já jenom chci říct, že ve chvíli, kdy hrozí České republice státní převrat, tak my se musíme postavit proti všem tlakům, které přicházejí a které se snaží jakýmkoliv způsobem svrhnout vládu Andreje Babiše v této chvíli. Protože já doufám, protože jinak asi nemá cenu dělat vůbec alternativu. To znamená, že se lidé za 5 let vůbec nic, nebo za 4 roky vůbec nic nenaučili. Jenom je teda tristní pro český národ a vůbec pro českou politiku, že jediné, kdo nás tady může zachránit, je Esteban ze Slovenska. Ale já můžu vám jenom říct, co jsem chtěla říct ohledně ty nemoci syna pana Babiše. Tak tady se pořád jako kalkuluje s tím, že on je velice vážně nemocný. Takže mě prostě tady nehraje to, že kdybych měla já těžce nemocného syna, schizofrenii, a tohle je nemoc, která se rozvíjí, která se neprojeví, takže se ráno probudí a má schizofrenii, takže pan Babiš ho vůbec zatahoval do nějakých miliardových obchodů, ještě když věděl, že to asi jako tam čistí úplně taky není. To je první věc. Proč tohle to Babiš vůbec dělal? On ho vlastně zatáhnul do této špíny. Já bych odpověděl teda na tady tu první otázku, ano? Ano. Zkusme to tady položit, paní Lenko, my vám děkujeme za dotaz. Mějte počkejte, se krásně, ale já jsem ještě, Vítku, já jsem ještě můžu, prosím vás. Můžu ještě? Dobře. Paní Lenko, tak rychle. Tak já teda řeknu, já teda to dořeknu, a vy si potom z toho, pane Veka, vyberte teda, co na to chcete. Je to no, dobře, můžeme. Tak, VK, odpověď na otázku, dáme prostor dalším posluchačům. Je to bohužel ne takto skormidlovat a skrouhnout opravdu drsně, protože pak bychom se tady nikam nedopracovali. No, jasně, já tomu rozumím. Ne, opravdu, tohleto, za tady to vidíte, jaké věci vyvolávají prostě čeští novináři. Zkrátka, paranoidní schizofrenie má takzvané onsety. Tady není teď čas, aby jsme vysvětlovali průběh onemocnění paranoidní schizofrenii. Ty onsety fungují tak, že u člověka z minuty na minutu dochází k takzvaným změnám nálady, jsou takzvaný mood changers. Z vteřiny na vteřinu. Viz kauza, co se stalo na dálnici D1, kdy pan Babiš junior byl zastaven, nejprve byl žoviální, vtipkoval, že George Clooney, že má bombu v autě, a následně během zlomku vteřiny se změnil v agresivního člověka, kterého měli problém dva policisté spacifikovat a i hned ho odvezli do psychiatrické léčebny. Zkrátka, paranoidní schizofrenie má takzvané onsety, to znamená, jsou to nástupy, které přicházejí nečekaně a náhle a v určitých periodách se vrací. Ty periody můžou být v rámci dnů,
v rámci měsíců, někdy dokonce i v rámci let. To znamená, jsou ty dlouhé periody. Zkrátka člověk nějakou dobu je dobrý a najednou v okamžiku se změní jeho takzvaný onset a začne takzvaně klesat dolů. To znamená, To spíš narážela na to, proč Babiš zatahoval do těch miliardových záležitostí ohledně Čapího hnízda. To spíš myslela, si myslím, paní Lenka. No, jasně. No, takhle... Ona je samozřejmě každá snaha u každého rodiče de facto očekávat, že dítě se nepropadne při té léčbě té paranoidní schizofrenie do takových těch hlubokých procesů, kdy se začne zhoršovat dítě. To znamená, jsou tam léky, jsou tam medikace, dítě se drží v nějaké úrovni, když má dobré podněty a je v dobrém prostředí, někde na břehu rybníka, někde Čapí hnízdo, klid, není vystavováno stresu, tak ten průběh té nemoci je manažovatelný, kdybychom tak měli říct. Bohužel ve chvíli, kdy dítě například si vezme nějakou drogu, vezme si kokain, heroin, nebo se dostane do nějakého podnětu, nebo do nějakého konfliktu, například s nějakým představiteli zákona, třeba s policisty někde na dálnici, tak okamžitě dojde k onsetu a člověk okamžitě se propadne do své nemoci v té chvíli, v tom okamžiku. Mimochodem, je to velmi důležité. Někdo se ptal, jak je možné, že takto nemocný člověk si mohl dělat letecký průkaz na letadlo. No to je kvůli tomu zase dezinformace. Paranoidní schizofrenie nemá nic společného s retardací. Paranoidní schizofrenik zvládá logiku naprosto v pořádku a dokáže dělat testy, dokáže udělat přijímací řízení, dokáže vyhodnotit matematické situace, udělat zkoušky, testy, ale zkrátka jeho nemoc je emočního charakteru. To znamená, to se nedá, to nemá nic společného s logikou. Proto máte piloty, kteří můžou mít i paranoidní schizofrenii a normálně pracují jako piloti letadel, ovšem, když jim to takzvaně přepne, tak je to velmi nebezpečné, jako například byla ta kauza German Wings před několika lety, kdy pilot německé letecké společnosti úmyslně narazil letadlem plným cestujícím za letu. Bylo to, myslím, v Řecku, možná si pamatujete, jak... Ne, to bylo nad Francií, VK, to bylo nad Francií. Air Wings, ano. To bylo nad Francií. German Wings, nebo tak nějak se to jmenovalo. Ono se zjistilo právě až potom se zjistilo, že on to utajoval a on se několik let léčil s psychickými problémy, se schizofrenií a vůbec to neřekl zaměstnavateli. Tady jenom na tom vidíte, na tom příkladu, že skutečně to nemá s tím nic společného. Vy můžete mít pilotní licenci na Boeing a když vy neřeknete svému zaměstnavateli, že se léčíte na schizofrenii, on se to nedozví. To je ten problém. Takže proto znovu já chci říct, že i ti rodiče, kteří se snaží své děti prosadit v biznesu, tak oni do poslední chvíle neuvažují nad tím, že jejich dítě jednou bude úplná troska, že bude ve stavu, že nebude moci žít svůj vlastní plnohodnotný život. To znamená, představa byla jasná, ta byla otevřená. Vytvoří se Čapí hnízdo pro syna, otevře na kraji rybníka podnik, který je ztrátový, který nebude generovat nic, ale on bude mít jako v řízení tenhle ten podnik, bude to mít jako svůj biznis a bude v klidném prostředí vedle rybníka a mít své vlastní podnikání, aby takzvaně byl samostatný v rámci rodiny, protože Babiš asi si nedovede představit, že jeho dítě by bylo někde zavřené v nějakém psychiatrickém ústavu. Takže snažil se ho zkrátka zapojit do života, aby byl jako normální podnikatel, normální člověk, ale bohužel to dopadlo, jak to dopadlo. A teď se na něho de facto svalila veškerá síla, veškerý hněv všech mainstreamových médií a jdou po jeho synovi a snaha svrhnout premiéra kvůli tomu, že chce jenom ochránit svého syna. To je zkrátka něco neuvěřitelného a já v tyhle ty chvíli jenom je úplně z toho špatně, protože já jsem právě si říkal na začátku vysílání, Vítku, že tě vyděsilo, že jedna alternativní televize pochválila pana Kuberu a pogratulovala mu, že byl zvolen předsedou Senátu. No tak tyhle ty šoky,
to není jenom jedna televize. Tyhle ty šoky přicházejí i z mnoha jiných alternativních serverů a přicházejí bohužel i od mnoha lidí na alternativě a dokonce i od mnoha alternativních v uvozovkách alternativních politiků, kteří udělají takovou kryplovinu, že jdou a vystoupí společně se všemi křiváky z demobloku na tiskové konferenci poslanecké sněmovně. A jak si to potom máš přebrat? A potom někdo útočí dáme na Babiše, který mezi tím odmítnul podpis globálního paktu, o což jsme všichni usilovali na alternativě. To jsou takový paradoxy. Chápeš? Takže znovu lidé zase něco hledají. Babiš, a co Babiš povídal? Že podívejte se na Babiše, jak on funguje. On měl nějaký plán. On měl plán vytvořit koalici s SPD, zavolala mu Angela Merkelová, tam mu řekla, že to je naprosto vyloučené, že tohleto, a hlavním signálem a impulzem samozřejmě byli lidé uvnitř hnutí ANO. To byl hlavní signál, kvůli kterým on to nemohl udělat. Jenže tam šlo o něco jiného, tam byly rozpory, které se týkaly hlavně otázky Evropské unie, protože Babiš rovná se Agrofert. Agrofert rovná se Babiš. A ve chvíli, kdyby hrozilo jakékoliv vystupování z Evropské unie, tak na něco takového se Babiš prostě nepodepíše. Nicméně to není ten hlavní problém, který někde hází do něčeho vidle. Ten hlavní problém je v tom, že když on vidí, že několik hodin předtím chce někdo jeho rezignaci a potom si přijde a nabídne mu případné koaliční partnerství v případě pádu vlády, tak si o tom myslí svoje a potom říká své názory, které na to má. Takže musíme dát to dalším volajícímu. Dívej se prosím na chat, no přesně tak, Martin tam psal. Martine, můžeme další telefon. Halo, můžu mluvit? Ano, dobrý večer. Tak, tak. Dobrý večer. Mám pro vás zajímavou informaci na serveru pppmagazin.com, opakuji, pppmagazin.com je článek Výbušná výpověď, 40 vyšetřovatelů promluvila. Kauza Čapí hnízdo vznikla například Chovance, tvrdí. Chovanec to zadal Tuhýmu, to je ten generál, a tento zadal dál vyšetřovateli. Možná by bylo zajímavý, dobrý, kdybyste dali přestávku, písničku, si to vklidu přečetli a potom se k tomu vyjádřil. Děkuji, na shledanou. I ještě ten server jednou ppmagazin.com, na shledanou. Dobře, děkujeme. Děkujeme, ano, ano, od Chovance to Čapí hnízdo v podstatě vzniklo, že? No, vzniklo ano, od Chovance, to bylo i to jeho zdroj. Já jsem se díval na ten článek, protože byl v diskuzi jako v odkliku, takže já už jsem to viděl, sice to díval. Ano, je to zajímavé, nicméně tam některé věci tam trošku nesedí, takže já čerpám informace trochu z jiných zdrojů a nebudu se prostě k cizímu serveru, jako my se nevyjadřujeme na SVCS k jiným serverům, takže nebudeme se vyjadřovat ani k článkům na jiných serverech. Asi takhle bych to kulantně uzavřel. Tak, máme další telefon. Ano, ano, jdeme hned na to. Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, tady Zdena Příbramská. Ne. Já jsem, můžu mluvit? Ano, ano, vysílání. Už můžete. Já jsem chtěla jenom k tomu z osobní vlastní zkušenosti jako mámy, která měla syna s paranoidní schizofrenií a jak tam ta paní před mnou povídala, že to není ze dne na den, tak u mýho syna, který byl šikovnej truhlář, to bylo během týdne, kdy si člověk myslel, že je na drogách a bylo to něco opravdu hroznýho. A je pravda, že když se mu člověk věnoval, a protože jsem sama byla nemocná a doma, tak když jsem s ním pracovala celý den, tak jsem ho dokázala dostat do lepšího stavu, ale jakmile zůstal sám, tak prostě se ty nálady měnily až ke úplně zlému stavu. Ten už tu dneska není. Spáchal sebevraždu, ale že souhlasím i s panem VK, že pokud na něj budou vyvíjet tlak, tak tyhle lidi to neunesou.
kdyby ho někdo jako pronásledoval, oni to viděli, ani je nikdo pronásledovat nemusí, že jo, že k tomu opravdu může dojít. Opravdu mluvím z vlastní zkušenosti, je to pro rodiče je to něco hroznýho a jakože nejsem majetná, ale kdybych byla, tak bych pro to svý dítě udělala naprosto všechno. To... Děkujeme. Všechny tam zdravím a děkuju. Nastanu. Děkujeme, paní Zdero, mějte se hezky. Tak já bych teda chtěl vyjádřit teda takhle jakoby na dálku upřímnou soustrast. Samozřejmě to je tragédie. Já nechci tady nějak do toho zase politiku do toho zatahovat, ale novináři jednoznačně překročili Rubikon, který se nedá překročit, nebo ve slušné společnosti, nebo ve slušné civilizaci se naprosto nedá překročit. Paranoidní schizofrenie je věc, která ještě i v dnešní době do mnoha ohledů není prozkoumaná. Například její mechanika vzniku, mluví se o nedostatku vitamínu B, v mozku, o určitých poruchách různých hormonálních struktur, poruchy v neuronové soustavě, v mozku a tak dále. To znamená, jenom tak jako se odhaduje, čím to asi může být způsobeno. Nicméně ten nástup, to, co paní povídala, že když vlastně s tím člověkem se pracuje, tak on je dobrý, on je v pořádku, je to kvůli tomu, že ten člověk má podněty. Jednou ze známých terapií vlastně pro tuto nemoc, která se používá, tak jsou různé skupiny. Znamená skupiny, kde se pracuje, protože ta práce odvádí pozornost od vnitřního já, od vnitřního myšlení. Lidé, kteří nepracují a nemají komunikaci s nikým, jsou sami například, a nebo nemají zaměstnání a ničemu se nevěnují, tak oni místo toho, aby svoje myšlenky soustředili na nějaký zadaný úkol, tak soustředí na sebe dovnitř. A tím se propadají takzvaně do myšlenek. Propadají se a hrozí nástup, takzvaný onset, suicidal onset, to znamená myšlenky na sebevraždu a tak dále, tak dále. To je velice nebezpečné. Proto ty lidé musí být pod neustálým dohledem někoho druhého. To není kvůli tomu, že ten člověk by dělal nějaké hlouposti, že by někdo, já nevím, zapaloval sirkama nějaké věci, to ne. Ale mohl by spáchat sebevraždu, protože tím, že by byl sám, tak by neměl podnět okolo sebe, začal by se zajímat sám o sebe a začal by uvažovat nad vlastně svým problémem a začal by být konfrontován s vlastními představami, které jsou velmi hrozivé u schizofreniku. Takže v tomto ohledu tedy to, co provádí novináři, je něco neuvěřitelného a opravdu hazardují se životem premiérova syna. Je naprosto neakceptovatelné. Tak, tak, tak. Haló, haló, Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, pánové. Já vás zdravím, tady Petra Zlatá. Mě to úplně špatně. Dobrý večer, já jsem... Ahoj, Peťo, toho paní. Ahoj, ahoj, Marti, zdraví pan Majka. Tak je milý toho paní, upřímnou soustrast. Já jsem, no, měla něco podobného včera. No, v pohodě. Ale chtěla jsem zeptat, jestli náhodou v tom nehraje roli pan Sereš a ta jeho barevná revoluce jako na Českou republiku. Nebo jsem to ani nečetla, já jsem nebyla asi týden jako na mainstreamu ani na alternativě. To pan Sereš, jako, nebo kdo v tom má prsty, kdo to tady jako zapálil. No, to už jsme zmiňovali na začátku, tak, že jsou propojení všichni se Serešem, s Open Society. No mě to napadlo, já nevím, co je to pravdy, ale... Tak, to jsme to byli by the way. Tak. Tak a máš tomu něco, nebo to jsme probavali v podstatě? Já jenom odkážu na záznam našeho pořadu. Může si potom poslechnout. Mluvili jsme o tom na začátku pořadu, takže... Tak stihl nám Martin během té chvíle někdo zavolat, nebo nestihl? Ještě nestihl. Nestihl? Zas tak rychlej není nikdo. Tak, vážení posluchači, máte ještě něco kousek do 10. hodiny, protože nevíme, jaké studio bude nasledovat po nás. Teď nemám poruce kalendář. Já mám a zatím je to v pohodě. Hele, už někdo volá. Tak jdeme na to. Svobodný vysílač, dobrý večer.
Ano, dobrý večer. Můžu mluvit? Ano, ano. Já mám takové tři připomínky. Prosím vás, v situaci, kdybych byl synem Andreje Babiše staršího, byl bych pilotem dopravního letadla, jo, a byl bych zastavený nějakými policajty na dálnici kvůli nějakému banálnímu přestupku, ano, a ti policajti by mě jako kontrolovali prošlou lékárničku nebo nějakou pitomost, tak logicky bych taky vybuchnul a bouchli by ve mě saze, jo, a minimálně bych toho policajta nakopal do nějakých částí a insultoval do ksichtu a následně bych byl odvezen na psychiatrickou léčebnu a nějakým způsobem léčen, jo, utlumován různými léky. Ano, zkuste to prosím zkrátit, protože volají další posluchači, zkuste to prosím zkrátit. No, já pokračuju s tím, že existuje spousta lidí, kteří jsou prohlášeni za psychicky nemocní, nebo takhle, ale oni nejsou v podstatě psychicky nemocní, ale byli utlumeni různými léky, protože protestovali proti něčemu, jo, a nakonec z nich udělali blázny, jo. Takže to jenom jako taková první věc. Druhá věc, pan VK určitě není lékař, určitě není psychiatr ani psycholog, a tudíž si myslím, že nemá právo hovořit o tom, že by Babiš mladší byl nebo nebyl psychicky nemocný nebo takhle, jo? Jo, tak, čili... Děkujeme za váš dotaz, mějte se krásně, už to je opravdu dlouhé, nezlobte se na nás, musíme dát prostor dalším posluchačům, mějte se krásně, hezký večer, VK, máš k tomu něco? Tak, teď nevím, jestli nám vypad. Tak, na lince. Jo, je. Haló? Ano. Dotaz, VK. No, já jsem vás minutu a půl neslyšel, on to vypadlo, vzpomeň. Je to možný. Tak to nevadí. Martine, můžeš nějakým způsobem zrekapitulovat ten poslední dotaz, který dnes pan posluchač? Nebo pamatuješ si to, nebo nepamatuješ? No, první bylo, že by udělal... Jo, jestli ten systém nemůže samozřejmě někoho nepohodlnýho, kdo protestuje, dostat právě do blázince, tak aby ho umlčil, že ano? S tím, že ho nadopujou sedativy a udělají z něj blázna. Jakoby naopak to pán otočil. No tak jasně. No tak možný je samozřejmě. Tady jde o jinou věc. Tady možná jste to zaregistrovali, že právě Andrej Babiš mladší, že měl vlastně ty zkoušky na to letadlo, na ten Boeing, a měl je finalizovat, ty zkoušky. A on se k těm závěrečným zkouškám už nedostavil. No a víte, proč se nedostavil? No, protože u těch závěrečných zkoušek se dělají psychotesty a je tam pohovor s psychologem. No. To je ten důvod. Myslíš, že by to odhalil teda? On by to odhalil, ale samozřejmě. Tam se dělají psychotesty. Takže proto tenkrát, pokud jste sledovali tu kauzu Airwings nebo Germanwings, jak se to jmenovalo, tak tam právě došlo k porušení těch principů, kdy při získávání licence vy procházíte psychotestem automaticky, ale když už tu licenci máte, tak jednou za dva roky by měl váš zaměstnavatel ten psychotest jako vám jako nařídit, abyste si ho zopakoval. No a právě Airwings tohleto obcházeli. Jo, to znamená, že jako automaticky prodlužovali, ale ve skutečnosti ten doktor tam nikdy fyzicky nebyl. Potom se to vyšetřovalo a tak dále. Ale při té získávání té licence tam právě se dělají ty psychotesty. No, takže ano, samozřejmě, že on má ty problémy a ono by to vlastně vyšlo najevo, jenže zase znovu víte, kdy máte nějaký posudek, jdete někam a ten doktor by řekl, že by to neodsouhlasil. Zkrátka, takže on vlastně nedokončil ten výcvikový program na toho pilota.
Je zajímavé, že politici nemusí skládat psychotesty ve vrcholných funkcích, ale to necháme na jinou debatu. Já myslím, že většinu politiků, co my máme rozhodnou vysílači, tak podávat nemusí, ale tu na druhé straně to mainstreamu právě by měli ty testy podstoupit, tak, ale tak. To opravdu necháme uvážené. Tak, Svobodný vysílač, dobrý večer, zdravíme vás. No já bych ještě chtěla teda položit tu otázku a prosím, abyste mě nevymačkávali. Já jsem ještě chtěla k tomu synovi říct, já teda kdybych měla peníze pana Babiše a měla syna nemocného, tak jako tedy má pan premiér, tak bych mu zaplatila dlouhodobý pobyt v nejlepším sanatoriu, který bych někde po světě našla, ale určitě bych ho neposlala bez lékaře, bez ošetřovatelky, pouze pod dozorem nějakého bývalého šoféra z jeho firmy, nebo co on tam dělal, ten Protopov, nebo jak se jmenoval, aby spolu někde tadyhle trajdali po Ukrajině, po Krymu, nebo kde všude možně. To je mi teda velice divný. A teďka bych v té otázce, já nevím, jak se pane VK, ta Havlerka představuje, nebo ta opozice, že by tedy se dostala k moci, když je prezident řekl, že pokud by Babiš padnul, takže ho znovu pověří, aby sestavoval vládu, případně ho nechá vládnout libovolně dlouho v demisi, takže prakticky tady není jiná možnost, že ten Babiš zůstane ve funkci premiéra. Tak jak si to teda, nebo jako jestli máte nějakou vizi, nebo jestli vás napadne něco, proč oni tohle to vůbec dělají, když prakticky nemají šanci. Jedině snad, že by měli taky něco připraveného na pana prezidenta, jestli taky neusilujou. Tak to jsem neslyšela, jestli neusilujou o jeho zdraví nebo život dokonce. Děkujeme za dotaz, Já nevím, jestli nás lidé poslouchají jenom od půlky programu nebo takhle, ale o tom jsme přece už hovořili, jaké jsou plány, jak chtějí aby se dostat pryč. To jsou přece ty dva modely. Buď tedy budou útočit, vždycky je to přes toho jeho syna, ho chtějí dostat přece, aby rezignoval. Babiše. Úplně z politika by odešel. Tam nejde o Zemana. Ano, Zeman přece řekl včera, že když dojde k pádu vlády, tak znovu pověří Andreje Babiše. Ale o to přece Havlerka neusiluje už. Oni mají jiný plán. Oni nechtějí, aby došlo jenom k svrhnutí vlády. Oni chtějí, aby Babiš odešel z politiky úplně a aby odešel buď pod nátlakem, anebo dobrovolně. To znamená, používají k tomu jeho syna. Že jeho syna budou obtěžovat a on bude volat svému tátovi, aby to ukončilo, aby odešel z politiky. A Babiš na to buď přistoupí v zájmu zdraví svého syna a rezignuje a odejde z politiky na dobro a Havlerka zvítězí, anebo to bude druhou variantou, mnohem brutálnější, že ten kluk v té Ženevě, syn toho Babiše, zkrátka spáchá sebevraždu. A na to konto oni, novináři, budou říkat, že Babiš, premiér, má na rukách krev svého syna kvůli tomu, že neodstoupil. Takhle je to připravené. To znamená, tam nejde, tam Zeman nemá žádnou roli, tak s tím oni už ani nepočítají a tam se nehraje o Zemana. Tam se hraje o syna Andreje Babiše. A skrze něho, že oni Babiše premiéra sundají. Psychicky nátlakově půjdou na Babiše přes jeho dítě. Tak je to naplánované. No, takže abych to vysvětlil. No a ještě k té první otázce paní Lenky, že když by měl tolik peněz, někdo, takže by zaplatil sanatorium. No sanatorium pro člověka, který trpí paranoidní schizofrenii, je to nejhorší, co můžete pro dítě udělat. V okamžiku, kdy dáte paranoidního schizofrenika do sanatoria, tak v tom okamžiku ho odsuzujete k smrti. Protože tam nebude mít žádné podněty. Tam bude zavřený a de facto začne se propadat. On musí být umístěný mezi svými lidmi. To znamená v prostředí, kde se mu líbí, kde má nějaký podněty, proto Protopopov mu na tom Krymu našel dívku.
aby se jeho myšlenky, jeho mysl, aby se fixovala na tuto dívku, aby nepropadal do své nemoci. A proto mu to vyhovovalo. No jenže potom do toho přišla policie, že chtěla mladého Babiše vyslechnout, takže on se musel přesunout na Slovensko, on nechtěl se přesunout, začaly problémy, takže zase vlastně de facto jako je to trošku chyba policie, že do toho vlastně vhodila vidle, do toho léčebného procesu. No to je prostě něco neuvěřitelného, ale rozhodně ne teda sanatorium. Každého, to se zeptejte se kohokoliv někde na webu, anonymně na webu, kde se probírají nemoci, psychické nemoci, zeptejte se rodinných příslušníků, co vám řeknou na nápad a na myšlenku dát člověka, který trpí paranoidní schizofrenii, dát ho do sanatoria. Zeptejte se a uvidíte, co vám na to řeknou. Takže dáme prostor dalšímu mailu. Dobře, dobře. Já pak tady mám jednoho maila zase zajímavého, smutného. Tak, Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, posluchač David. Pánové, já mám jenom takovou krátkou otázku. Já už jsem dlouho neslyšel vůbec nic o bývalé lídrině AFD, paní Frauke Petry, tak bych chtěl zeptat pana VK, jestli neví něco, jestli plánuje něco nového, nebo jak to s ní vypadá, tak jestli má nějaké informace. Děkuju a pěkný večer. Dobře, děkujeme. No já děkuju za dotaz. No vůbec nic v poslední době. Vůbec nic, ona měla vlastně nějaké plány, ona když odcházela z AFD, tak chtěla založit, a myslím si, že i založila nějakou platformu, si nemůžu vzpomenout, co to je, ale politicky zkrátka ona není nikde, já jsem teď od ní neslyšel, ale ona stále funguje, ona stále jako pracuje, ale nemá zkrátka ten drive, jaký má třeba stále AFD. Jo, to znamená, že znovu se ukazuje, že vy zkrátka vytvoříte nějaký subjekt, který má tenhle ten nominativ, to znamená, že někdo považuje daný subjekt za alternativu, nebo to nejlepší, co se dá označit za alternativu, a k tomu se lidé upnou a nic ostatního nereflektují. A problém je v tom, že ti politici, kteří potom tu alternativu jako vedou, tak spoléhají na to, že když udělají jakoukoliv minelu, jakýkoliv přešlap, takže zkrátka jako nikdo si toho nevšimne. O, to pochopitelně je chyba. Všimnou si toho v okamžiku, kdy procházejí nebo přicházejí takové informace a takové obrazy, které lidem ukazují, že něco opravdu není v pořádku, že strana se pohybuje nějakým úplně jiným směrem, což například mimochodem jste zaregistrovali, že AFD měla takové zvláštní informace, které vypustila směrem k sudetoněmeckým otázkám na Českou republiku. To bylo před měsícem, možná si na to pamatujete. To znamená tlak na Angelu Merkelovou, aby Berlín obnovil sudetoněmecké požadavky na Českou republiku. Samozřejmě to bylo, Merkelová to zamítla, že ne a ne, ale víte, alternativa je alternativa, to znamená pro národní ukotvení a i tady německá AFD zkrátka jde pro národně, ale pro ně pro národní otázka je také otázkou sudetoněmeckou. Trestu hodně, je to třeba teda takhle přiznat, že to není žádná legrace, takže národ je vždycky národ. To znamená bližší košile než kabát. Na to se musí dát pozor před těmi velkými oslavami a jásáním a oceňováním německé AFD z pohledu českých národovců. Pozor na to. Dobře, tak máme hovor, asi poslední. Ano. Dobrý večer. Dobrý večer, Petr už u telefonu. Já bych chtěl potvrdit to, co říkal pan VK s tím problémem dávat takovéto lidi, kterého jsme měli mimo jiné taky v rodině, takže vím perfektně, jak se takový člověk chová. Může to mít různý nuance, ale je to něco podobného podle toho, co jsem viděl na chování pana Babiše i z těch zlomků, co jsem viděl. Ten člověk, to bývají vesměs velice inteligentní lidi. A oni mají v sobě to přesvědčení, že oni si sami svý problémy vyřeší, sami. A pokud je někdo chce umisťovat do nějakých ústavů, tak absolutně s tím nesouhlasí. Pak by muselo být násilí, jak ho tam umístit, toho člověka. A navíc ty lidi nejsou ani nesvéprávní, to ani je žádný soud v určitém stupni té choroby, tak je neuznají nesvéprávnost. Neuznají.
Protože oni víceméně, pokud jsou pod kontrolou doktora, chodí pravidelně si brát prášky, nikoho nejsou agresivní, nikoho neohrožujou, tak žijou vlastně svým životem. Je významný, pokud mohou navštěvovat nějaké stacionáře, kde se setkávají s podobnými lidmi a tam pod odborným vedením jsou motivovány k nějakým pracím. To už tady bylo řečeno, to je velice významné. Bohužel ty stacionáře mizí jeden za druhým. Takže ten člověk si prostě jen tak ministrins nenechá nikam umístit. Jo? To je velký omyl. Že by se tak jednoduše i prachama zařídil, aby byl to. Nakonec vidíte to, jeho reakce, který mu ještě někdo může evokovat, že on dokonce jako dělá prohlášení, že táta lže a takovýhle řeči. Jo, on s tím může demonstrovat to, že on, já sice, táta mi chce pomoct, ale já si pomůžu sám. Takže to jsou moje zkušenosti, takovej jeden malý výřez z povah tady těch lidí. Nejsem žádný psychiatr, ale je to ze skutečního poznatku, který jsem zažil v rodině. To je všechno. Takže děkuju, nashledanou. Děkujeme. Hezký večer. No, děkujeme za dotaz. No, já to jenom takhle můžu potvrdit, že takhle přesně jak pán říkal, tak to je. A ve chvíli, kdy vlastně ten člověk je motivován, kdy má podněty a hlavně tedy, když pracuje, to není žádné dolování kamene někde v kamenolomu, ale prostě jakákoliv činnost, která má nějaký smysl a význam, podněty veselosti, to znamená výlety, hlavně zejména výlety, pěkné prostředí, klidné prostředí, někde u moře, u rybníka, klid, příroda a zároveň v přítomnosti člověka, který je dobrým parťákem, to znamená, dává mu nějaké podněty a říká mu, hele, půjdeme tady, tady jsou zvířátka, tady jsou činčily, podívej se, to jsou krásný zvířátka, vem si je a tak dále, tak dále. To je doslova to je blahodárné na tu psychiku toho nemocného člověka. Však musíte vidět i z těch fotografií, že on je tam šťastný na tom Krymu, v tom článku minulém, nebo ze čtvrtka, tam to vidíte, že on je spokojený, zkrátka, ale ta nemoc má své epizody, je to epizodická nemoc, to znamená nějakou dobu on je v pohodě, on je dobrý a najednou on propadne. Zase je na tom špatně, začne mít představy přepadne ho ta paranoita, to znamená, že po něm někdo jde, anebo někdo mu usiluje o něco, buď o peníze, o svobodu, nebo o majetek. A v tomto případě u něho vidíme, že je to vlastně ta představa, že mu někdo usiluje o svobodu něčeho, pohybu, někdo, rozhodování, ani ne pohodu jako rozhodování. To znamená, on chtěl jet z Krymu na Ukrajinu, tam se odjelo a potom tam chtěl zůstat a on nemohl, protože se musel vrátit do Bratislavy, bere to jako křivdu, jako újmu. Zkrátka, oni si to chtějí udělat sami podle sebe, tito lidé. Takže takhle třeba se na to dívat a i ty útoky potom a obvinování, že já jsem někam byl zavlečen a někdo mě někam unesl, je samozřejmě nesmysl. Takže já bych to tímto ukončil, dal bych ti slovo Vítku a máme po 22. hodině asi se rozloučíme. Já ještě nevím, protože Martin se zmiňoval cosi o nějakém mailu, který bych chtěl na závěr přečíst. Tak máme čas, Martine, nebo kdo jede po nás? Petr Synek po nás jede, takže... Jak dlouhý je ten e-mail? Krátký, je to právě osobní zpověď také paní, tak moment, já to tady... Schizofrenie. Potvrdím nemoc schizofrenie. Moje sestra, byť tedy vystudovaná inženýrka, spáchala sebevraždu a to díky schizofrenii, jelikož se nakonec oběsila. Proto naprosto svojí empatii chápu, co to je schizofrenie. Sestře bylo 31, čili tento hygienistický hnus, co zde byl spáchán, myšlo samozřejmě asi novináři, pseudo, chápu úplně jinak než ti, co včera stáli na Václaváku a řvali ze všech skrupulí a empatii, bez všech skrupulí a empatii. Takže jinak super relace, moc děkuji. Je to od Ivany, takže ji zdravíme. Taky zdravíme paní Ivanova. Já bych chtěl posluchači ještě pozvat na pondělí od 19 hodin, kdy budu mít rozhovor s poslancem SPD, doktorem Jaroslavem Dvořákem, který je neurolog. A my právě budeme se to snažit samozřejmě apolitizovat, to znamená, nebudeme se zmiňovat o této kauze Andreje Babiše, ale budeme právě povídat o nemocech, jako je třeba schizofrenie.
a nebo jsou jako jsou podobné nemoci mentálního charakteru, řekněme psychologického charakteru, které se potom můžou následně rozvíjet a tak podobně. Bude to velmi zajímavé, těším se na to, tak nezapomeňte, v pondělí o 19 hodin se dozvíte více i něco o těchto nemocech, ale i třeba o tom, jak funguje mozek a jakým způsobem se rozvíjí, jakým způsobem stárne a tak podobně v pondělí od 19 hodin. Takže ode mě by to bylo všechno, já se zároveň rozloučím. Martine, děkuji za vysílání, přeji hezký večer, stejně jako našim posluchačům, čtenářům Aeronetu i tobě VK a těším se příští pátek od 19 hodin na další porci zajímavých informací, které se udějí koncem tohoto a příští týden, v příštích 5 dnech. A milí posluchači, my vám také děkujeme za vaši přízeň, za vaše telefonáty, za sdílení našich pořadů a také se na vás těšíme, VK. Já se sebou také loučím, Vítku, i s tebou, Martine, se všemi posluchači Svobodného vysílače CS a se všemi čtenáři Aeronetu.cz. Opět se uslyšíme příští pátek od 19 hodin a budu se těšit. Takže vám teď přeji krásnou dobrou noc. Také, mějte se krásně. Petr Sinek už je nachystaný, tak to nebudu zdržovat. Vážení přátelé, milí posluchači, tato relace vznikla díky vaší pomoci, díky vašim dobrovolným příspěvkům. Děkujeme. Toto je jediný způsob, jak zůstat svobodným vysílačem CS.